Partnerem této epizody je společnost ComSense Analytics a já jim moc děkuju za podporu našeho podcastu. Vítejte u 10. epizody podcastu Myšlení finančníků. Moje jméno je Michal Doubek a vítám taky u nás ve studiu i mého dnešního hosta, kterým je Petr Šimčák, aktuálně zástupce šéfa obchodu společnosti Amundi, která patří mezi největší správce aktiv v Evropě a řadí se taky mezi největší správce aktiv na celém světě. Petře, dobrý den, vítám vás tady. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já jsem moc rád, že jste přijal pozvání do našeho pořadu, protože pár lidí mi psalo, že by vás chtělo slyšet, že by chtěli slyšet váš příběh, takže asi pravděpodobně máte velmi zajímavý a inspirativní životní příběh. Já začínám vždy takovou standardní otázkou a to je, jakým způsobem jste se dostal do financí. Protože ne vždy je to dětským snem stát se investičním poradcem, majitelem poradenské společnosti nebo šéfem obchodu pro společnost Amundi. Tak zkuste nám povědět, jak to bylo u vás. Byl to váš dětský sen? Nebyl. Můj dětský sen byl stát se doktorem, ale dvě věci tomu zabránily. Za prvé, nebyl jsem úplně zdatný a skvělý v chemii, takže jsem poměrně brzy pochopil, že tudy cesta nevede. A v 17 letech, kdy se člověk rozhoduje poměrně zásadně, přišla revoluce, sametová revoluce a otevřelo se téma ekonomie, tržní ekonomika, kapitalismus, kuponová privatizace, cenné papíry. A to bylo právě v době, kdy, přiznám se, že mě to docela zaujalo, chytlo, takže jsem si dal dvě přihlášky na vysoké školy, jednu na ekonomicko-správní fakultu do Brna, která se v té době otvírala. My jsme vlastně byli úplně první ročník ekonomické fakulty a ta druhá už neměla s medicínou nic společného, to byla tělocvik angličtina a nakonec jsem se rozhodl pro tu ekonomii. A myslíte si, že to byla dobrá volba teďka zpětně? Asi ano. Zpětně asi ano. Myslím si, že bych asi byl spokojený i v jiných cestách životních, ale to už nikdy asi neodhadnete. Přesně tak. Mě by ještě možná zajímalo, vy jste teda maturoval, vy jste nastupoval v roce 1991. Je to možné. Takže jste maturoval v roce 1991, teda květen, červen. Ano. Tak nějak. A vy máte gymnázium, nebo co jste studoval? Gymnázium v Kroměříži, čtyřleté. A pak jste teda přešel do Brna. A vám to něco už v té době, v těch 17-18 letech, protože tehdy nebyl třeba internet, nebo možná nebylo tolik informací, tak vám to něco říkalo? Nějaká kuponová privatizace, nebo ekonomie, nebo jste se ptal rodičů, co to je, nebo... No, začal jsem to sledovat sám ve třeťáku na gymnáziu, kdy se ta společenská situace změnila. Začaly mě zajímat Hospodářské noviny, četl jsem si ty věci. Bylo to trošku jiné, trošku nové. Bylo to, možná se budou lidi i divit, vzrušující v některých tématech. Takže mě to zajímalo. A co na to rodiče tehda? Rodiče to kvitovali normálně, že to je OK, nechávali mě poměrně volnou volbu, já jsem nebyl tlačený do ničeho. Táta hned po revoluci začal podnikat, měl vlastní firmu, takže ten určitý pohled ekonomie, podnikání a tak to jsme měli, s tím jsme vyrůstali. Mm-hmm. Takže vy jste se potom stěhoval do Brna a bydlel jste tady na kolejích nebo jste jezdil do Kroměříže? Ne, bydlel jsem v Brně, nebydlel jsem na kolejích. Nám se stala taková drobnost, že ještě za socialismu, když jste chtěl byt, tak jste si zažádal a třeba jste 10, 15, 20 let čekal. Mm-hmm. A táta nějakým způsobem předpovídal, že když se mu narodili dva synové, tak možná někdy budou chtít studovat v Brně vysokou školu, tak zažádal o byt a po nějakých 15 letech ho dostal a byl to byt v Brně, ve kterém my jsme mohli bydlet. Takže jsme nemuseli bydlet na kolejích. To je super. A vy jste teda v roce 1991 začal studovat Masarykovu univerzitu, ano. Fakultu ekonomie. Byli jste teda úplně první. Jaký to bylo vlastně studovat takhle čerstvě vlastně po revoluci něco, na co tady nebyl nikdo zvyklý a kdo vám vlastně přednášel o té ekonomii, když to tady nikdo neuměl?
A to je skvělá otázka. Bylo to velmi riskantní, protože samozřejmě s námi se to učili i profesoři a docenti, kteří vyrostli v úplně jiné době, na úplně jiném základě ekonomickém. A musím teda říct, že vedení fakulty mělo úplně skvělý nápad. Oni pozvali jednoho mladého doktoranta z Yale, univerzity z Yale. A ten doktorant přijel do Brna a vlastně přednášel pro určitou skupinu studentů, kteří nějakým způsobem skórovali v angličtině na přijímacích zkouškách, překousli nějakou hranici. Tak vlastně bylo nás asi 35, co nás vybrali do skupiny, že jsme mohli chodit tady k tomu pánovi, jmenoval se Michael Hobbs, mimochodem po čase založili s Danem Gladišem firmu Atlantic, finanční trhy. A tento Michael Hobbs, v té době 35-letý doktorant z Yale, tady vlastně dělal nějaký svůj doktorát na střední východní Evropu a přednášel nám hned od začátku makroekonomii, mikroekonomii, bankovnictví, finance, kapitálové trhy na stejné úrovni, jako se to přednáší na Yaleské univerzitě v Americe. A musím říct, že on byl výborný, takže my jsme měli naprosto fantastické štěstí. Musím říct, že třeba to, co opravdu on přednášel z makro-mikro v prváku, tak já jsem pak viděl, že je v kurikulu o 5 do 6 let později na doktorantských kurikulech. Takže fakt to bylo to náročné. Já jsem teda nebyl žádný skvělý student, ale bylo to skvělé. Musím říct, že to bylo fantastické. Takže jste byl na každé přednášce? Ano, na každé přednášce jsem byl. Nevím, jestli to teda k něčemu bylo, ale byl jsem. Chodili jsme tam všichni. Myslím si, že účast na jeho přednáškách byla téměř 100% po celou dobu, co tam byl. Takováhle příležitost v roce 91, to opravdu bylo unikátní. To by bylo unikátní i teď, ale v té době to bylo úplně fantastické. Mě by možná zajímalo teda během toho studia, když vás tak natchnul pro tu ekonomii, tak vy jste teda celou dobu, těch 5 let toho studia, se o to pečlivě nějak zajímal, zjišťoval jste si o tom nějaké informace. Já samozřejmě narážím i na to, že v té době nebyl internet, nebo možná potom později začínal, tak vůbec nedokážu si vlastně představit, kde vy jste sbíral ty informace, kde jste se učil, jestli jste teda chodil po knihovnách a tam jste zjišťoval, vlastně půjčoval jste si knihy o ekonomii a podobně? Chodili jsme po knihovnách, sháněli jsme knihy, kupovali jsme si knihy, skripta. Dnes to už mladí lidé těžko pochopí, nebo si to asi nedokáží představit, ale já bych řekl, že ta doba se změnila v jedné zásadní věci. Ještě za mé doby, kdy já jsem studoval, tak zvítězil ten, kdo získal informace. Dneska máme informace všichni. Kdo měl ty skripta, kdo měl ty přednášky, kdo měl tu učebnici, tak to byl ten vítěz. Ano, pak se to ještě musel naučit. Ale dneska vlastně pomalu vítězí ten, kdo odfiltruje z té hromady informací to nepotřebné. Úplně se ta ekonomika změnila. Úplně, dneska se tomu říká attention economy, ekonomie pozornosti. Že vlastně limitovaný objem, nejcennější zdroj je dneska pozornost a všechno na vás se bombarduje, všechny zdroje, každý o vás soupeří a vy vlastně filtrujete, co nechcete. Za nás my jsme vlastně zháněli informace, úplně jiné. Takže ano, zháněli jsme, četli jsme. Já teda se přiznám, že ty první 3 roky jsem byl docela, měl jsem pomalý rozjezd, mě to bavilo, ale nebyl jsem žádný aktivní student, jako. To určitě ne. No a dneska třeba, když se na to podíváte zase zpětně, tak máte pocit, že vám ta vysoká škola pomohla ve vaší kariéře? Ano, bezesporu. Nějakým způsobem jsem se rozkoukal, studoval jsem něco, co mě bavilo. Zpětně lituju, že jsem nestudoval víc, to bezesporu, ale tak každý to nějak máme. Ale myslím, že ve čtvrťáku, v páťáku nejsem si úplně jistý, právě i to, jak se ten trh u nás rozvíjel kapitálový, objevovaly se cenné papíry, rozjela se burza cenných papírů, rozjeli se tyhle ty instituce, tak v nějaké fázi jsem si vlastně udělal makléřské zkoušky ještě na vysoké školy, protože jsem tak nějak tušil, že je to téma, které by mě mohlo zajímat, a když jsem se na ty makléřské zkoušky připravoval, tak mě to bavilo, musím říct, že mě to bavilo. Já se ptám, protože mezi posluchači máme určitě i mladé lidi, kteří se třeba rozhodují teprve, jestli půjdou na vysokou školu nebo ne. Dneska my už jsme se o tom s nějakými hosty bavili u nás v našem pořadu, že dneska si říká, ona ta vysoká škola třeba nemusí být tak důležitá, pojďte vydělávat peníze, dnešní milionáři vlastně žádnou školu nemají. Tak jak se na to díváte vy, doporučil byste dneska lidem jít na vysokou školu?
To je těžší otázka. Já bych to určitě doporučil, ale vysoká škola má jeden trouble obecně, a to je extrémně nízká efektivita. Já si dokážu představit, že někdo s podnikatelským duchem, někdo dravý, někdo inteligentní se může začít nudit a řekne si, že mu to za to nestojí, a úplně tomu rozumím. A takže myslím si, že a speciálně třeba ty humanitní směry, si myslím, že jsou takové rozplizlé, že to opravdu to kurikulum, které nasajete za těch 5 let a to, co odstátnicujete v naší zemi, v našem systému, myslím si, že se to dá zvládnout za rok. Jo, možná to přeháním, ale jenom chci zdůraznit tu ideu té neefektivity. Takže ano, doporučil bych studium, ale úplně upřímně dneska já budu rád, když můj syn třeba půjde spíše na přírodovědné, na technické směry, kde se opravdu i něco pořádného naučí. A jestli bude třeba chtít dělat ekonomii a tak dále, tak si fakt myslím, že se to dá udělat ještě mimoškolně. Jako. Chodí s váma do práce? Ne, nechodí. Ale s prací mi trošku pomáhá dcera. Ona vystudovala balet, taneční konzervatoř, teď studuje psychologii na Karlově univerzitě a každý měsíc nám překládá z italštiny komentáře k trhům, komentáře k fondům, co dostáváme z Itálie. A je to pikantní, když se spolu občas bavíme, co to znamená zestrmění výnosové křivky a co jsou to krátké pozice a protektivní put opce na index S&P 500. Tak když vám to překládá 20-letá baletka, tak zase je dobré, že ten její konečný překlad, ona tomu musí rozumět, takže ten jazyk musí být takový trošku lidský, ale občas to nejde. Ty dialogy můžou být fajn u večeře. Jo, bavíme se o tom, jenom, baví nás to společně, občas se zasmějeme. Jenom manželka asi ta... Ne, tu to baví taky, ta nás pozoruje a usmívá se u toho. Super. Vy jste úspěšně teda zakončil tohle studium v roce 1996. Mm-hmm. A potom jste hnedka nastoupil do svého prvního zaměstnání, kde jste se teda věnoval investicím, ekonomii a podobně. Můžete nám říct, co jste dostal za nabídku, kde jste začal pracovat a jak to vlastně vzniklo? Nastoupil jsem do brněnské společnosti Moneco a tam se také potkaly dvě věci. Z hlediska načasování to bylo docela důležité, protože já jsem do Moneca přišel sám, ta firma byla známá tím, že tady distribuovala software na technickou analýzu Metastock, to byl vlastně software, který měl skoro každý, grafická, technická analýza akcí. A zároveň dělala nějaké semináře vzdělávací, já jsem viděl ty prospekty, a oni spolupracovali s firmou BasisPoint a to byli vlastně dva profíci, kteří přednášeli v Německu, v Londýně, v Dánsku a měli vlastně takovou spolupráci s Monekem. Takže pokud jste chtěl na konci 90. let jít na seminář risk management, portfolio management, deriváty a tyhle ty věci a chtěl jste to mít na úplně špičkové úrovni, opravdu top, tak jste mohl jít do Londýna, do Frankfurtu anebo do Brna na seminář organizovaný Monekem, kde přišli právě ti lektoři z BasisPointu. A mně se strašně líbily ten popis těch seminářů, tak jsem se chtěl seznámit, co ta firma vlastně dělá. Znal jsem trošku Metastock. A přišel jsem tam s takovým svým nápadem jednoho softwaru na analýzu dluhopisů, protože jsem věděl, že ta firma má i nějaké softwarové věci. A naštěstí šéf té firmy Igor Bělik měl takový jako nadhled a chtěl tehdy spustit projekt. Ten projekt se jmenoval časopis Fondshop a hledal na to někoho, kdo by nastoupil jako redaktor. A takže jsme se trošku pobavili o seminářích, o tom softwaru. On se na to podíval a nabídl mi práci redaktora v časopise Fondshop a tím to celé začalo. Mm. A krom teda toho, že jste se věnoval tomu časopisu, vy jste se věnoval i investicím nebo svým vlastním klientům? Mm-hmm. A investicím jsme se začali věnovat až později, ale ne moc později, abych řekl možná za pár měsíců do roka, už je to docela dávno, ale řekněme, že první číslo Fondshopu vyšlo v roce 1997 v lednu, což je, já si to pamatuju... Teď to tak nevypadalo, ale opravdu si to pamatuju, protože mě se v lednu 97 právě narodila dcera. Mm. Takže jsem nesl z porodnice dceru a z práce první číslo Fondshopu a tak trošku jsem pendloval. Takže děkuju manželce, že to se mnou vydržela. Nebyl jsem asi úplně v té době
na všech těch místech, kde bych asi normálně chtěl i měl být, takže ještě jednou děkuju. A takže začali jsme vydávat časopis. Musím říct, že tam to bylo super v tom, že vlastně Moneko koupilo software Micropel. Dneska je to firma Morningstar. Morningstar si koupil Micropel. Micropel byla vedoucí evropská firma na databáze, na sledování, na monitoring výkonnosti investičních fondů, podílových fondů. Vlastně to byla taková základní evropská platforma. Takže koupili ale koupili tu licenci. Koupili tu licenci a vlastně byli v té době jediný a dlouho jediným klientem firmy Micropel v České republice. Ale Micropel měl databázy německých fondů, francouzských, anglických, britských, prostě to, co se kde, ale v Čechách nic takového neexistovalo. Nicméně ten modul uměl, že si člověk vytvářel vlastně databázy, takže my jsme, než jsme vydali časopis Fondshop, tak jsme vlastně sesbírali všechny data o všech investičních fondech v Čechách, veškeré historie. A vlastně vyšli jsme s časopisem v roce 1997, kdy se kromě nějakých článků, a tam byla sekce výkonnosti a vlastně jsme byli poprvé se v České republice objevila srovnávací tabulka, kde se srovnali jabka s jabkama, kde opravdu seřazené podílové fondy podle stylu, podle rizika a měřila se výkonnost za různé periody, volatility, alfy, bety, Sharpe ratio. Časem jsme se pokusili udělat i vlastní rating na principu o riziko očištěné výkonnosti, takže jsme jednu dobu měli i 5, 4, 3, 2, 1 hvězdiček, tak jak se to dneska dělá. A tím jsme vlastně začali. No a po nějaké době Igor vlastně rozjel novou službu, kterou do té doby Moneko nedělalo a právě řeklo, budeme dělat poradenství. Ale udělali jsme to hned na začátku jako placené poradenství. To bylo to gro. Takže my jsme vlastně získávali klienty a v té době jste neřešili tady problém, jaké fondy můžou klienti koupit, protože něco, co jako registrace pro veřejnou distribuci, to v té době ještě neexistovalo. Takže vlastně jste potřeboval pouze kvalitní banku, kvalitní protistranu, která vám vlastně bude vést klientský účty, kde si klienti otevřou účty, deponují peníze. A pak vlastně klient, pokud má svého poradce, který mu radí, co má koupit, což jsme byli my, tak vlastně si u té banky kupoval libovolné fondy, takže jména jako Fidelity, Merrill Lynch, Pioneer, Union Investment, Fleming v té době a tak dále, Threadneedle, to celá řada těch firm ani dneska není u nás registrované, některé jsou pár ve BNP Paribas a tak dále, takže my jsme vlastně měli databázy všech fondů, které byly k dispozici, a z těch jsme sestavovali klientům portfolia, klienti si to kupovali a my jsme jim na naše poradenství fakturovali. Takže jak se dneska diskutuje placené poradenství versus prostředkování a ten model se tady teprve vlastně nějak rozvíjí, tak my jsme vlastně v Moneku dělali už od roku 98, myslím, 98 jsme začali dělat placené poradenství. Ono se často s placeným poradenstvím i říká to, že trh nebo klienti na to nejsou připraveni dneska. Z tohohle pohledu vlastně o 20 let později. Jak to vnímali tehda teda ti klienti? Protože tehda moc ani možností investování nebylo. Ono pár let fungovalo stavební spoření od roku 93, penzijní připojištění od roku 94, byly tady kapitálové životní pojistky samozřejmě i s nějakou garantovanou návratností. Tak jak to lidi vnímali, když jste přišli s nějakou takovouhle nabídkou? A ty klienti na to připraveni byli, protože klienti a vlastně v té době i v současné době nejsou finančně zdatní, takže oni jsou připraveni na službu, která dává smysl a která je kvalitní. Takže pokud někdo není připraven na placené poradenství, tak já bych neřekl, že jsou to klienti, ale je to spíš to prostředí, jo, jak je tady postavené. Ono je to rozdíl, jestli klientovi prodáte fond, pojistku a inkasujete provizi od poskytovatele a pak děláte zprostředkování, a nebo klientovi radíte, co si má koupit, pak mu vyfakturujete a klient platí vám to. Já si nemyslím, že na to klienti nejsou připraveni nebo nebyli. Když to správně vysvětlíte a když tu službu děláte dobře, tak jsou klienti připravené na obojí. Je to spíš o tom, na co je připravený
to profesionální prostředí a ta regulace. Mm. Takže pokud si to zrekapituluji, jenom abych to pochopil, mm-hmm. já, tak vy jste přišli za klientem, měli jste teda udělanou analýzu fondů, které jsou dostupné a které může vlastně ten klient nakoupit díky vlastně té aplikaci nebo tomu Micropeltu, a což dneska může samozřejmě suplovat třeba ten Morningstar, který to koupil, nebo jakákoliv jiná firma, která se tím zabývá. A klient chtěl investovat teda pravidelně nebo jednorázově, vy jste mu sestavili portfolio a on vám zaplatil za to nějakou částku. A já to ještě upřesním, ten náš klasický model, tak jak jsme to dělali na začátku, bylo, že jsme měli klienta, který chtěl investovat. Nevěděl do čeho, nevěděl jak, ale chtěl investovat, chtěl nějak zhodnocovat peníze. Takže my jsme s ním udělali klasický to, co by se dneska dalo nazvat investiční dotazník, takže my jsme si zrekapitulovali jeho investiční cíle, očekávaný potřebný výnos, rizikovou toleranci, investiční horizont, referenční měnu, všechny tyhle záležitosti. A na základě toho, co jsme s klientem probrali, nám vyšlo nějaké portfolio, které bylo spíše dynamičtější, ten podíl akcí, podíl dluhopisů, dneska byste to nazval dynamický, balancovaný, konzervativní portfolio, nějaké mixy. A pak to samotné naplnění, už které fondy, v podstatě ty klienty moc nezajímalo, takže my jsme jim nemuseli ukazovat konkrétní jednotlivé fondy. My jsme jim vlastně prodávali tu naši expertizu z hlediska alokace aktiv, poradenství a následně on zainvestoval, následně monitoring toho portfolia a podle toho, co se i na trzích dělo, nějakou realokaci, to znamená, jsme mu třeba doporučili nějaký odprodej nebo nějaký nákup nebo nějakou výměnu fondu. A vlastně ta služba byla placena částečně fixní odměnou na bázi objemu aktiv a částečně výkonnostní odměnou, to znamená ze zisku, takže i nějaký kompletní reporting a tohle všechno bylo součástí té služby. Mm-hmm. A pamatujete si, kolik firem takhle třeba v České republice fungovalo na podobné bázi? Já pár kolegů znám takhle, kteří už v tom 97. 8. roce něco takhle zkoušeli, ale teda napočítal bych je jako na prstech jedné ruky. Určitě na prstech jedné ruky. Netvrdím, že jsme byli jediní, ale neznal jsem moc. Věděl jsem, že se v té době rozvíjí klasické finanční poradenství, které bylo spíš o prodeji různých pojistek, penzijních, stavebních spoření, pravidelné jednorázové investice, distribuce produktů, tak to se nějakým způsobem postupně rozvíjelo. Ale vlastně my jsme se hned na začátku specializovali na investice, takže já třeba jsem neměl klienty, kteří by si u nás kupovali pojistky nebo penzijní fondy nebo hypotéky. To jsme vlastně nedělali vůbec. Hmm, takže jste opravdu jenom poskytovali vlastní informace k těm fondům a platili vás za nějaké investiční poradenství tehda. Ano. A u koho jste třeba nakupovali ty fondy? Vy jste říkal, že byla potřeba najít nějakou tu protistranu kvalitní, třeba nějakou banku, kde to můžu koupit, tak kde tehda? V té době myslím, že byly naší hlavní kontaktní bankou byla německá Commerzbank. Mm-hmm. Takže přes Commerzbank si tam lidi museli udělat účet a na základě nějakého pokynu, tak si to koupili. Mě by ještě zajímalo, jak to bylo s poplatkama u těch fondů v té době před 20 lety, protože dneska je to zase takové žhavé téma i v porovnání třeba s ETFkama a s nízkonákladovýma pasivníma investicema a podobně, tak se hodně tlačí vlastně na ty náklady, na tu nákladovost, na tu poplatkovou strukturu. My se k tomu ještě potom v rozhovoru později určitě vrátíme, ale jenom jak to bylo? Byly ty poplatky třeba podobné jako v té době? A musíte rozlišit dva poplatky. Jedna je transakce a vstupní náklad, případně transakce za výstup, takže vlastně ty brokerský, což je svým způsobem příjem toho obchodníka, přes kterého kupujete. Takže tam samozřejmě byl nějaký ceník Commerzbank, nějaké ceník té protistrany, který byl poměrně příznivý. Tam jako oni měli i docela měli nějaké slevy třeba pro naše klienty, takže tam byl nějaký incentiv, aby to fungovalo. A už v té době klasický vstupní poplatek se pohyboval u fondů od 0 do 5% podle statutu, podle fondu, podle správce, podle strategie. Takže my jsme samozřejmě na tohleto kladli důraz a už v té době se dali koupit fondy třeba bez vstupních poplatků nebo s velmi nízkými. V té době se už se začaly objevovat první ETFka a dostupná, a já to jenom ujasním, ono kolem těch ETFek, já se vždycky usmívám, když se ta debata vede, protože první ETFka, který
třeba já jsem si kupoval i sám pro sebe, tak to byly aktivně řízené fondy. Takže ETF-ko není pasivně řízený fond. ETF je Exchange Traded Fond, to je fond, který se obchoduje na burze. Na burze můžete kotovat jak indexové, tak aktivní fondy, to je jenom technologie. Takže ETF-ko neznamená index nebo něco levného. Už mě to jako ETF-ko koupit klidně drahý aktivně řízený fond. Ale to je podmnožina. Takže byly v té době indexové fondy, aktivní fondy, dali se obchodovat na burzách, dali se kupovat klasickou cestou, takže vlastně jsme uměli všechno a vybírali jsme si, ale jak jste se ptal na ty poplatky, takže kladli jsme důraz na to, aby ty transakční náklady byly co nejnižší, že, protože potřebujete ušetřit tomu klientovi, aby jste měli vyšší výkonnost toho portfolia. A druhý typ poplatku jsou poplatky za správu toho fondu, management fee. A takovým klasickým standardem u akciových fondů 1,5% ročně, 1,2, u těch levnějších 1, u těch nejlevnějších 0,5, 0,6. To byly poplatky, ve kterých se pohybujeme v podstatě i dnes. Mm-hmm. Dá se říct, že ten trend jde dolů. Postupně ten trend nákladů zlevňuje díky rozvoji pasivního investování, ať už jsou to indexové fondy nebo ty ETFka. Takže ten tlak je níž a níž a níž. To rozhodně dneska koupíte. Dneska koupíte, když se dobře podíváte, portfolio s manažerskýma poplatkama na úrovni těch fondů za 0,15. Průměrný náklad ETF dneska je nějakých 0,23-0,26% ročně a ten trend jde dolů. Mm-hmm. A když ještě se budeme bavit o těch vstupních poplatcích jenom chvilku, tak já jsem se bavil s jedním kolegou, který právě říkal, že v zahraničí ty vstupní poplatky, tak tam vůbec neznají předplacené poplatky, že to je taková specialitka, nevím, jestli úplně jenom nás, ale že v zahraničí moc to nebývá a tady právě těch hodně investice prodávalo s předplaceným poplatkem třeba na 20-30 let dopředu, aby se inkasovala celá provize a klient to zaplatil dopředu, aniž by věděl, jestli vlastně bude investovat po celou tu dobu. Pamatujete si, jak to bylo, jestli jste se třeba s ním potkával u nějaký klientů. Já jsem se s tím poprvé potkal až v Pioneeru. Až když jsem vlastně přišel do firmy, kde naším vlastně, že jo, klientem Pioneeru je koncový klient skrze finančního zprostředkovatele, skrze bankéře. Takže já, když jsem se začal seznamovat s tím trhem nikoli z pohledu nezávislého finančního poradce, ale z pohledu produktového experta firmy, který se snaží nabízet produkty finančním poradcům a bankéřům, tak to byl můj první setkání, bylo, co je to vlastně předplacený poplatek. Já jsem nežil zjišťovat, co to je. Takže sám jste byl překvapený. Sám jsem byl překvapený a ono to má logiku. Jo. Takže já osobně nemám nic proti předplaceným poplatkům, pokud jsou napočítány férově a účtovány smysluplně. Vůbec nevidím nejmenší problém, pokud si řeknu modelový příklad. Klient spoří tisícovku měsíčně do akciového fondu, nebo pokud nás bude poslouchat i regulátor, tak klient pravidelně investuje, klient nespoří. Že? Já si třeba spořím do akciových fondů, ale chápu, nechci to zlehčovat, rozumím i důvodům, proč člověk má být opatrný. Takže ano, pravidelně investujeme do akciového fondu, třeba tisícovku měsíčně a chci investovat 10 let, 15 let, 20 let po celý život. Vůbec myslím si, že pokud jsem dobrý poradce, dobrý zprostředkovatel, mám nějaký kmen klientů, tak bych to měl zvládnout i z průběžně placených vstupních poplatek, ať mi chodí na účet 3 koruny z každé tisícovky měsíčně. Jako není to, takže myslím si, že při dobře udělaném biznisu to jde, ale chápu, že třeba mladý začínající poradce, který se na tohle soustředí, potřebuje nějaký vlastně to cash flow dřív. A já vůbec nemám nic proti tomu, když si klient uzavře 20-letý finanční plán, tak část toho vstupního poplatku se zinkasuje dopředu. Měla by se do toho započítat sleva za časovou hodnotu peněz, za likviditu, za kreditní prémii. Jsem zamčený, umožňuje mi ten program přestoupit do jiného produktu, kdy už se mi ten fond nebude líbit. Všechny tyhle faktory, když dáte dohromady, tak vám to může vyjít naprosto férově, že s nějakou poměrně významnou slevou ten poplatek je naúčtován a pak to i toho klienta třeba v tom programu udrží, když je nějaká těžší doba na trzích, on by si řekl, přestanu investovat, tak vlastně tady mám předplaceno, takže je tam určitý incentiv v tom, aby ten klient zůstal. Ale já někde v hlavě pocitově, přiznám se, že spíš pocitově,
Já bych si neměl problém sám předplatit poplatek na 5 let dopředu. Mm-hmm. A když budu mít 15-letý, 20-letý investiční horizont, fajn, tak na prvních 5 let si to předplatím. To tak nějak mám pocit, že je to nějakým způsobem OK, ale předplácet si na 10-15 let, ano, ale musím dostat větší slevu. A když budu mít flexibilitu, že pokud se mi ten fond, který jsem si předplatil, nebude líbit, tak přeskočím do jiného za už předplacené fíčka, tak proč ne? Je to jenom zase otázka časové hodnoty peněz. A když jste to slyšel předplacený poplatek až v Pioneeru, tak v Moneku to bylo teda jak? My jsme to vůbec nedělali. Úplně, takže dávali jste bez poplatku, nechávali jste si to zaplatit za to poradenství. Ten náš klíčový biznis spočíval v tom, že my jsme měli třeba minimální investici 1 000 000 korun na klienta. Takže vlastně pokud klient s námi chtěl vstoupit do vztahu placeného poradenství, tak si vlastně v té bance deponoval 1, 2, 3, 4 miliony korun a investoval. Takže my jsme to neměli jako model. Potkali jsme, nebo měli jsme i pár klientů, kteří třeba chtěli spořit 2, 3, 4 tisíce do nějakého akciového fondu a my jsme měli tu možnost. Měli jsme nějakou smlouvu i zprostředkovatelskou, takže mohli jsme vím, že v té době s Pioneerem nebo s BNP Paribas mohli jsme s některými správci uzavřít vlastně pravidelnou investici napřímo, ale pak pravidelnou napřímo, tam vůbec předplacené poplatky nebyly. To bylo tak, že jsme něco dostávali z každé té platby a bylo to úplně marginální, nebyl to náš business model. No, vy jste říkal 1 000 000 korun, to v té době mohlo být docela dost peněz. Na přepočet třeba na kupní sílu v dnešní době, ano. Kolik by to mohlo být dneska? Někde mám pocit, že řeknu vám to heuristikou, pocitem 5 000 000, ale je to takhle vytažený z míchy, není to spočítané. Není to spočítané, ale řekl bych tak 5 000 000 korun ekvivalent dnes. A bylo snadné najít klienta, který má 1 000 000 korun v té době? Já jsem byl překvapený, jak snadné to bylo v tom smyslu, že já třeba jako člověk, já neumím zavolat klientovi, já neumím udělat ten cold call, prostě zvednout telefon někomu, koho neznám a říct mu, pojďte s námi investovat, nebo kupte si tyhle vrata, nebo kupte si tenhle, jako neumím. Jo. Možná, že když mám na vizice jako sales, jako obchod, tak to může znít, očekávalo. Tak to může znít divně. Já ale předesílám, já nejsem otvírač dveří, nikdy jsem nebyl. Když už ty dveře pro mě někdo otevřel a vlastně já jsem toho klienta potkal, tak si myslím, že tam to už docela i funguje. Ale nejsem ten otvírač dveří. Takže když nám Igor vlastně řekl, jdem získávat klienty, tak říkal, jak je budeme získávat. Ale myslím si, že jsme měli trošičku štěstí právě v tom časopisu Fondshop. Tím, že jsme dělali něco poměrně unikátního, tak se ve velmi, velmi rychlé době, krátké době jsme měli extrémně dobrou spolupráci s médií. Takže v té době Mladá fronta, Právo, Lidové noviny, Ekonom, Euro. My jsme vlastně s každou tou redakcí měli velmi dobrou spolupráci, že oni měli zájem o různé názory, komentáře, články, tabulky. A jsme měli databázový systém, který vlastně nikdo neměl. Takže jsme mohli udělat nějaký článeček, nějakou úvahu, nebo nám zavolal redaktor, který psal o fondech. A my jsme vlastně byli prakticky každý týden ve 2, 3 článcích v médiích, že prostě máme názor na nějaký fond, na nějaký trhy. Takže na nás se ti klienti obraceli. Mm-hmm. Na nás se ti klienti obraceli. V té době už, možná vás to překvapí, ale už byl i internet. I telefon. I telefon. A nevolali jste z budky. Ne, z budky ne. Z pevné linky na začátku, mobil až později. Ale už to byl ten malý mobil, už to nebyla ta přenosná krabice. Ale důležité je, že my jsme vlastně na internetu si i udělali takový jednoduchý investiční dotazník, kde vlastně ti klienti se na to koukli a vyplnili nám základní identifikace, žádná nějaká složitost. Já si skoro myslím, že by to i dnešním GDPR prošlo. A takže nám ten klient dal na sebe kontakt, pokud chtěl být kontaktovaný, a nám tak přišlo, já si myslím, že 4-5 vyplněných dotazníků týdně. Mm-hmm. Takže jste vlastně nemuseli volat. Takže jsme volali jenom těm, kteří o to stáli, a pak jsme si nasmlouvali schůzky. Většina těch schůzek byla v Praze, takže jsme do Prahy jezdili poměrně často. A vlastně jsme nějakým způsobem vybudovali to klientské portfolio.
a tímhle způsobem, takže to bylo trošičku štěstí. No. A dá se najít na internetu nějaký váš článek z roku 1998? Nebo bychom si museli sehnat vydání Fontshopu? Já myslím, že byste museli sehnat vydání Fontshopu, ale pochybuju, že by vás to nějak zaujalo. Já jsem se v té době taky vlastně učil, že jo? Když jsme začali psát časopis Fontshop, tak to bylo takové, jako jsme se o tom začali vlastně seznamovat taky, jo. Takže to bylo hodně, ale časem jsme se to naučili, ale myslím, že jsme měli, ten zdroj informací, že byl kvalitní, dobrý. To bylo i stejné s tím poradenstvím. Já bych řekl ještě jednu poměrně důležitou věc, která mě třeba taky nasměrovala a byla významná. V té době jsem byl takový z toho překvapený, dneska bych to každému doporučil. A díky za to Igorovi, protože když vlastně on přišel tehdy s ideou, že budeme dělat placené poradenství a se skládáme portfolia z fondů, řekl paráda, dobrý. A Igor mi řekl, no jo, Petře, ale já vás nepustím před klienta, pokud nezainvestujete si vlastní peníze. A řekl, no ale já žádný nemám, že? A jsem si myslel, že mi chce třeba přidat, no tak nechtěl, řekl mi, ať si to nějak vyřeším. Takže jsme s manželkou prodali byt jednopokojový panelákový, který ona zdědila po své babičce, a za ty utržené peníze jsme si udělali v bance investiční účet, nakoupili jsme si portfolio a já jsem mohl začít dělat tuhle práci a předstoupit před klienty a vůbec začít fungovat. A já musím říct, že to byla nesmírně jako hodnotná životní lekce, protože a já si myslím, že každý, kdo chce dělat tuhle práci, tak by prostě něco takového měl udělat. Zaprvé vůbec, že to dává smysl takhle investovat peníze, by člověk měl projevit nejenom tím, že to prodává, ale i že pro pocit vlastní spokojenosti. Já netvrdím teď pro pocit důvěryhodnosti nebo pro zdání důvěryhodnosti před klientem, vůbec ne. To je to nejméně důležité. Vydávat se za předstírat nějakou důvěryhodnost, tak si to koupím taky, abych toho líp prodal, tak to je s prominutím pitomost. Ale vůbec, že jako dělám něco, co mě baví, co dává smysl, tak přeci si to koupím taky, že jo. To za prvé. A za druhé, vás to vtáhne do hry. Ve smyslu, najednou čtete víc ty fact sheety těch fondů a ty komentáře k trhu a ty komentáře od manažera fondů vás zajímají víc, když třeba vidíte, jak to kleslo, tak jste trošku víc angažovaný. Takže jednoznačně takhle. Napadá mě otázka, ty peníze ještě máte dneska? A kdyby bývaly nezůstaly v té nemovitosti, nebylo by to lepší? To je dobrá otázka, nevím, neměřil jsem to. A myslím si, že by to bylo takové jako sou-sou, protože je fakt, že já jsem vlastně tu investici začal někdy v roce 99 a za tu dobu jsme si prošli dvěma velkými finančními krizemi. Já jsem nebyl žádný nějaký spekulant nebo agresivní investor, takže nějak se to vyvíjelo. A ono se to i v průběhu, to portfolio se nějakým způsobem nabaluje pravidelnou investicí. Před pár lety jsem ho téměř celé zlikvidoval, protože jsme vlastně investovali ještě trošičku jinak mimo kapitálové trhy, takže se postupně zase nabaluje. Takže ono to nejde tak jednoduše změřit. Jo. To vám nemovitost nedá, neprodáte pokoj, neprodáte koupelnu, musíte to koupit, prodat celé, je to trošku v jiných lotech, než třeba ty cenné papíry. A takže to neumím úplně férově říct, ale myslím si, že by to bylo tak na výnosu, nemyslím si, že na výnosu to bylo nějaký super, super výhodný. Já jsem se na té investici vlastně naučil i celou řadu teoretických konceptů v praxi. Já jsem se třeba naučil pákový efekt na vlastních penězích omylem. Já jsem si chtěl koupit fond v tom roce 2001, kdy trhy klesaly. A tak jsem si řekl, že v té době to byla, tuším, objednávka, já nevím, za třeba 1500 euro, tak jsem dal objednávku za 1500 euro na akciový fond, že si jako dokoupím nějakou drobnou pozici a přepsal jsem se o nulu a dal jsem tam 15 000 euro. A ta banka to přijala, protože jsem měl vlastně limit investiční otevřený, bankéřka to po mně neskontrolovala, měla pocit, že vím, co dělám, a pak mi večer volala, jestli tam není nějaká chyba. Říká, no tam je chyba, my 1-0 navíc, že jo.
A takže já jsem měl vlastní kapitál 1500, dalších 13,5 tisíce tam dala banka vlastní úvěr a to bylo na medvědím trhu, kdy všechno padalo. Mm. A bylo to ale naštěstí zubaté, ty poklesy. A v té době já jsem trefil ten mikropokles, takže to druhý den o procento vyrostlo, tak jsme to hned prodali. Takže jsem se naučil, co je to pákový efekt se ziskem. Se zaradoval. Zjistil jsem najednou, že ten debetní úrok byl docela vysoký, i když to bylo tam sotva jeden, dva dny, že to zase taková paráda není. A takže to byla jedna věc, kterou jsem se naučil s investováním. Druhá věc, kterou jsem se naučil, časová hodnota a vnitřní hodnota obcí. Na seminářích to máte nastudovaný perfektně, víte, že cena obce je vnitřní hodnota plus časová hodnota, víte všechny ty strike ceny, spotové ceny, volatility, všechny ty Black-Scholesovy modely, všechno pomalu o tom můžete přednášet. No a já jsem si tam objevil na tom klesajícím trhu jeden úplně skvělý fond, který investoval do Warantů. Warantů jsou dlouhodobé opce na akcie. A v té době, kdy ty trhy začaly takhle padat nahoru dolů, tak já jsem si najednou v databázi viděl, že jeden fond tam lítá úplně nesmyslně třeba plus minus 20-30% za den. Řekl jsem, to je to nějaká pěkná věc, tak mě to zaujalo a teď jsem viděl, že ten fond je minus 60%, že jo? Znáte ty poučky, že to levný, tak se kupuje. Že jo? Takže mě to docela zaujalo. A musím říct, že tohle třeba byl fond nebo fondy, které se vůbec nedoporučovali klientům, jo, aby z toho bylo snad. Ale já jsem byl v tom trošku takový zvídavější, spekulativnější typ, tak mě to zaujalo, tak jsem se pochlubil právě Igorovi, že jsem si tenhle fond vybral. A on se na mě tak podíval. A už jsem si ho koupil v té době. A on mi na to řekl, tuším tehdy jenom, jestli jsem tam dal jenom ty peníze, o které můžu přijít. Říkám, jasně, vůbec mě nenapadlo, o čem to mluví, jakože proč bych tam o ty peníze měl přijít. A on říkal, no tak počkejte. A ono se to opravdu stalo, protože když kupujete fond, který má v sobě jenom deriváty, no tak pouhým plynutím času hodnota derivátu jde až na nulu. A vy potřebujete, aby vám ten titul vlastně vyrostl nad tu strike cenu, aby ta opce měla nějakou hodnotu. A jinak to ztrácí. Takže já jsem si koupil fond, který klesl o nějakých 60% v době poklesu, ale protože ten trh se nespravil na svá původní maxima v příštím roce, no tak ta hodnota toho fondu postupně vyklesala až na nulu a ta firma ten fond zavřela. Že jo? Tak to byly takové lekce, kdy proto já jsem i říkal, že je strašně důležité na těch vlastních penězích si to osahat, protože naučíte se i nějaký. A tohle byla zbytečná chyba, musím říct, že tahle chyba, za tu se úplně skoro stydím, že jsem se za ní přiznal, ale tak šlo to ze mě ven. Na to už jsem měl tehdy znalosti, abych tohle neudělal, ale stejně, no, takže... Člověk se tím učí i zvládat ty své emoce. Člověk se tím učí se. Chápu. Vaše kariéra v Monaku tak trvala do roku 2004. 7 let jsem tam byl, ano. Mm-hmm. Zpětně se na to asi díváte pozitivně, na tu zkušenost. Velmi. To znamená, že vás Igor Bělík vlastně připravil perfektně pro nějakou další kariéru vlastně v jiných společnostech. Velmi, musím říct, že po té pracovní a odborné stránce, to je firma, kterou já jsem strašně vděčný za všechno, co jsme tam dělali. Doufám, že se mi i něco přinesl i já, ale hodně jsem čerpal. Jsem mohl se zúčastnit všech těch seminářů, které vlastně jsme prodávali. To byl seminář na všechny ty věci typu risk management, portfolio management, akcie, dluhopisy, deriváty. Když jste chtěli na takový třídenní seminář, tak to stálo 60-70 tisíc korun. A já jsem se těch seminářů mohl vlastně zúčastnit zadarmo. A byl jsem na mnoha těch seminářích a strašně. Tak já jsem se poprvé začal fakticky učit a studovat až po škole, teda musím říct, až tady. A ti lektoři byli fantastičtí, oni měli pedagogický talent a to byl chlapík, který přednášel deriváty derivátovým specialistům, že jo, pak přeskočil a šel na portfolio management a přednášel portfolio manažerům, ale portfolio manažerům v Londýně, ve Frankfurtu, to jako byli fakt jako špičkoví lidi. Takže na tyhle semináře já jsem mohl chodit díky té práci, to mě teda, přiznám se, i naplňovalo, to mě bavilo hodně. Měl jsem ty softwary k dispozici, takže jsme mohli pracovat na, bych řekl, poměrně vysoké úrovni. Díky tomu časopisu jsme měli otevřené dveře do všech investičních společností. Takže do Pioneerů, do ING, do spořitelny, do komerční. To, co v té době tady na tom trhu bylo, tak vlastně všichni s náma nějakým způsobem komunikovali a měli jsme jako dobré vztahy. Takže ten trh jsme tak nějak poznávali.
Takže já na to rozhodně spolíhám dobrým. A Igor je takový velmi pracovitý člověk, takže on většinou v té práci už byl v 5 ráno a odcházel. Takže když jste přišel do práce o 7:30, tak jste přišel docela pozdě. Jako jste šel půlku za sebou. Když jste odcházel v té době, já ne, třeba v 5, tak... Jako, to je taková Wall Street v Brně. Taková, jako, jo, takže a myslím, že Igor tak funguje do dneška, on je opravdu, ta práce ho, jako, takže já na to spolíhám velmi dobře, jsme v nějakém kontaktu a pokud by řekl po takové té odborné stránce, člověk, který jako zná ten trh, zná ty produkty, zná ty fondy, zná to, tak si myslím, že pořád, jako, kdybyste se mě zeptali, vyjmenuji jednoho, dva, tři jako top lidi na tom, v tomhle oboru, tak tam Igor vždycky bude. Mm. On vlastní Moneko dodnes, ale v roce 2018 nastala jedna změna. 17.7.2018 tak koupil ve společnosti Moneko 50% podíl Petr Hrubý, majitel společnosti Broker Consulting, která se zabývá finančním poradenstvím a zprostředkováním finančních produktů. Když jste se to dozvěděl, tady tu informaci, že vám někdo koupil půlku vaší alma mater, tak jak jste to vlastně vnímal? A bylo to velmi zajímavé, protože takhle, rozhodně jsem to vnímal pozitivně v tom smyslu, že vlastně vstup Broker Consulting je pro Moneko vstup velmi silného aktivního partnera. Ten druhý společník, který vlastně byl spolumajitel s Igorem Bělikem, tak on vlastně nebyl aktivní z hlediska řízení té firmy, pro něho to byla pasivní investice. Takže to vlastně celé bylo na Igorovi a na zaměstnancích a dneska vstup vlastně Broker Consulting znamená, že do té firmy vstupuje kapitálově silný partner, který bude mít zájem nějakým způsobem ten biznis rozvíjet. Takže uvidíme. Já si myslím, že to je dobré, ale uvidíme. Mm-hmm. No a v roce 2004 teda nastala změna. Vy jste odešel do společnosti Pioneer Asset Management a vy jste vlastně, když se řekne dneska jméno Petr Šimčák, tak lidi většinou říkají, jo, to je ten z toho Pioneeru, tak to máte tak jako přišitý k sobě. A jak to vlastně vzniklo, jak jste se dostal do Pioneeru? Dostal jste nějakou nabídku nebo jste viděl inzerát nějaký a jak to vzniklo a proč jste se vlastně vůbec rozhodl třeba odejít z Moneka? Mm-hmm. Byla to nabídka v té době, vlastně Pioneer působil na trhu a na trhu působila ještě společnost JetBetrust pod Živnobankou a někdy v roce 2001 plus minus, tak si vlastně italská Unicredit banka, Unicredit Group si koupila americkou firmu Pioneer. A protože chtěla mít velkého správce, velký brand. A vlastně Pioneer působil v Čechách jako investiční společnost, tady měla firmu a Unicredit si současně koupil i živnostenskou banku v České republice. Ne současně s Pioneerem, ale potkávalo se to v té době. Takže logicky docházelo k fúzi Pioneer, JetBetrust a JetBasset Management. JetBetrust byla investiční společnost, investiční fondy, podílové fondy a JetBasset Management byl portfolio management, správa portfolia pro bonitní privátní klienty živnostenské banky. Takže rázem tady byly tři entity, které fúzovaly. A v té době byl pověřený Roman Pospíšil jako generální ředitel téhleté skupiny, aby vlastně to celé sfuzoval a tu firmu postavil. A v určité kritické době po D1 Brnem projížděl Roman Pospíšil, Míla Doubrava a tuším ještě Katka Pálková. A v té době řešili, jakým způsobem zaintegrovat ten asset management, JetBasset Management a jak to nastavit a potřebovali někoho na sales, na obchod pro ten segment privátních klientů na asset. A právě projížděli Brnem a Míla Doubrava tehdy nadhodil, že by mohli zkusit zavolat mě. To já jsem se dozvěděl zpětně. Takže mi zavolali, potkali jsme se. Myslím si, že tam hned na prvním meetingu přeskočilo porozumění a zjistil jsem, že prostě by to mohlo být super. A ta nabídka byla fakt velmi dobrá pozičně, finančně, výhledově. Celý mi to dávalo velký smysl, takže já jsem si nechal 2 dny na rozmyšlenou a ani si myslím, že jsem je ani nevypotřeboval. Zavolali jsme si, domluvili jsme se a proběhlo to. No a od té doby to trvá.
No ale Pioneer nepůsobil v Brně, takže... Ne, Pioneer, musel... Pioneer nepůsobil v Brně, takže to byla jedna z věcí, kde já jsem za to vděčný teda Pioneeru a Romanovi, že měli určitý nadhled, protože v té době mě úplně sebevědomí nechybělo, takže mě se ta nabídka líbila, já jsem mi opravdu, jako dávala mi velký smysl, ale nechtěli jsme se stěhovat do Prahy, a takže já jsem řekl, že jo, že můžu samozřejmě jezdit mezi Prahou a Brnem, ale mám nějakou rodinu a nějak fungujeme, takže jsem řekl, že jo, ale že bych jako chtěl být v Praze pondělí až středa a čtvrtek, pátek vlastně mít jako home office, respektive po Moravě. A naštěstí Roman měl tehdy nadhled a trošku vsadil na to, že mi nechybí nejen sebevědomí, ale i soudnost. Takže mi na to kývl a my jsme se hned po prvním týdnu, nám to bylo jasné, takže jsme se nastavili na režim pondělí a čtvrtek, a kdy já jsem vlastně ve čtvrtek odjížděl z Prahy do Brna a měl jsem vlastně v pátek home office a nějaké moravské jednání a to takhle fungovalo 13 let a pak jsme se přestěhovali, teď jsme už asi 2 roky jako rodina v Praze, ale 13 let jsem brouzdal mezi Prahou, Brnem, pondělí, čtvrtek, D1. Tak manželka měla aspoň klid těch pár dnů. Měla klid a hlavně bych řekl, že ona je skvělá v tom, že ona je vlastně hodně jako samostatná a věci si umí zvládat perfektně, takže jsme to měli rozdělené a mohlo to fungovat. Napadá mě, protože já mám teďka ročního syna, tak mě napadá s ním otázka, že děti vlastně v tom období vyrůstaly nějak. Vyrůstaly. Že... Syn měl 2 roky, dcera 6, když já jsem vlastně takhle přišel do Prahy, takže bylo toho hodně, co musela zvládat a zvládla to úplně perfektně. A já si myslím, že jsem taky nějakým způsobem přispěl a snažil se, ale kdyby to ona nezvládala, tak to samozřejmě nejde. Jako to... Na to potřebují, jako aby fungovali všichni. Ale já jsem to mohl mít, jako já jsem byl s tím modelem poměrně komfortní v tom, že já jsem byl sice v Praze pondělí a čtvrtek, ale a mohl jsem samozřejmě se plně věnovat té práci, takže od rána do večera, já jsem ranní ptáče, takže pro mě nebylo problém přijít v 6, v 5 ráno do práce. Nevím, myslím, že to nebylo od Igora, ale časem jsem se to naučil taky a mohl jsem se opravdu plně věnovat práci tady a pak jsem se přepnul a pak jsme zase mohli být spíš soukromě rodina. Takže jako je to model, který se dá, ale je potřeba, aby na tom samozřejmě pracovali všichni. Takže jste o víkendu měl vypnutý telefon a... Úplně, já jsem se neúčastnil žádných víkendových akcí, tomu tak nikdo to po mně nechtěl. Mm-hmm. A tak pak to asi může fungovat. Vy jste teda v roce 2004 nastoupil do Pioneeru, mm-hmm. a na jakou pozici tehda, nebo co vy jste teda dostal na starosti? Já jsem dostal na starosti pozici a vlastně šéfa obchodu pro private banking, pro privátní bankovnictví, takže jsem se hodně, neměl jsem na starosti finanční poradce a retail, banky, živnobanky, ale opravdu private banking a asset management a měli jsme v té době ještě specializované fondy pro nadace, takže něco jako institucionální biznis, ale my jsme neměli institucionální biznis, měli jsme hlavně, naši klienti bylo asi 40-50 nadací a Charit to měl JB Trust, takže to je to, čemu jsem se věnoval v počátcích. A co si pod tím můžeme představovat, pod tou pozicí vlastně? Co jste jako konkrétně dělal? Přišel jste do práce a... Rozlil jsem se a v ty první měsíce jsem vlastně skontaktoval všechny nadace, protože to bylo něco, s čím Pioneer neměl zkušenosti a tou fuzi JB Trust, JB Asset Management, tam já jsem nějakým způsobem vyhodnotil, že to je nejcitlivější věc, která je potřeba se věnovat víc, takže minimálně prvního půl roku já jsem 90% času věnoval primárně těm nadacím. Znamená potkat se s nadací, se správní radou, s každou probrat tu strategii, situaci, i získat nějaký nový prostředky. Ty nadace dostávaly peníze od státu, museli je nějak investovat a nadační fondy byly přímo dedikované pro ně. Vlastně, že by teraz vyhrál nějaké výběrové řízení při fóru dárců, při Fondu národního majetku. Takže tam bylo potřeba do toho vstoupit a pomalu postupně jsem ještě i pronikal do privátního bankovnictví, ale tam jsme měli vlastně sales člověka, který se přímo o ty bankéře, o ty klienty staral, takže tam to nebylo tak urgentní, takže tam já jsem to nějakým způsobem postupně se s tím seznamoval, ale takže postupně
nějakých 14-15 privátních bankéřů, se kterými potřebujete navázat vztah, podporovat je, dodávat informace, být jim k dispozici a stejně tak nějakých 100-200 klientů v rámci asset managementu, kdy máte vztah klient, vy a privátní bankéř a vlastně klient chce mluvit jak s vámi, tak s tím bankéřem, tak s portfolio manažerem a nějakým způsobem vlastně servisujete tento segment. A do toho postupně jsme vlastně začali vymýšlet i tu, řekněme, produktovou stránku, jak by ten asset management měl vypadat. Já jsem ještě malinko začal už i se vlastně angažovat v designu, řekněme, nějaké produktové nabídky i třeba pro retail. Takže v té době vznikal třeba produkt Rentier Invest, což je produkt životního cyklu, že jo, který se vám automaticky zkonzervativňuje, jak běží čas z akcí do dluhopisu na peněžní trh. Takže já, když jsem třeba měl přijímací pohovor s Romanem Pospíšilem a bavili jsme se o nějakých myšlenkách, trendech, co by se dalo, tak já jsem v té době, teď nevím, jestli to bylo od Fidelity nebo Vanguardu v Americe, jsem četl nějaký článek o fondech životního cyklu, tak jsem to zmínil, že to by třeba mohl být zajímavý produkt a pak jsme ho vlastně postupně vymysleli, skoncipovali. Tam to obrovským způsobem odpracoval Pavel Červenka, protože se spojil vlastně s kolegama v Itálii a vlastně vzali jsme ten model, který mečoval vlastně tu alokaci aktiv podle výnosových křivek. Byl to nějaký model ve spolupráci s Oxford univerzitou, takže to vůbec to nebylo jako naivní, řekněme, to řešení. A takže nějakým způsobem jsem postupně začal se angažovat i vlastně ve vývoji nějakých produktů a řešení, nejenom v tom sales z hlediska třeba školení, podpory, získávání klientů, ale i třeba trošku v tom business developmentu. Mm. A byla to pro vás velká změna jít vlastně do toho sales a řešit jenom obchod, protože vás vlastně ta komunita odborníků vnímá jako člověka, který má jako investiční background, je předním specialistou na investování a investice v České republice, tak spíš právě mě jako napadlo, že byste mohl v tom Pioneeru dělat spíš nějakou portfolio manažera a něco podobného, tak proč vlastně jste se třeba nestal portfolio manažerem a nespravoval jste konkrétně ty peníze a šel jste do sales? Myslím si, že zaprvé ta nabídka byla na sales, takže tam to bylo nebyla jiná možnost. Myslím si, že časem by ta možnost i mohla být a já jsem, přiznám se, že to byla jedna z těch výhybek, kterou jsem řešil, kdy vlastně v Moneku jsem dělal investičního specialistu, ne přímo portfolio manažera s licencí, protože my jsme neměli obhospodařování, ale vlastně jsme pro ty klienty byli portfolio manažeři. My jsme jim vlastně říkali, co mají dělat, ale to bylo to kupte, to prodejte, to kupte, to prodejte. Takže to byl spíš trošku portfolio management v uvozovkách, ale spíš na té úrovni asset alokace a výběr cenných papírů, regionální alokace, sektorová. Nedělali jsme přímo, že bychom kupovali nějaké konkrétní akcie nebo konkrétní dluhopisy. Ale jinak jsme, přiznám se, že ano, dělali jsme ten portfolio management tak, jak se dělá klasicky balancovaný portfolio, když ho manažujete na těch třídách aktiv, tak to jsme vlastně v Moneku dělali. Takže já jsem měl tu ambici vlastně, řekněme, portfolio managementu a zároveň jsem dělal sales v Moneku, protože nás zase tolik nebylo. A tady vlastně v té velké společnosti už to nejsou pozice, které se překrývají. Takže ano, byla to určitá vyhybka a nevím, no prostě se to stalo a když jednáte s klientem a sestavujete mu portfolio dneska do té míry, do té, čemu se říká strategická alokace a potřebujete to vysvětlit, tak stejně ty investice musíte znát a musíte tomu rozumět. A pak vlastně, když už dostane portfolio manager na starosti ten mandát, aby to naplnil, tak ano, tak musí nakoupit nějaké dluhopisy, nějaké akcie, nějaké fondy a nějakým způsobem se ta práce dělí. Takže myslím si, že dělám víc sales a částečně část té práce portfolio managementu a ne pak už tu taktickou alokaci a ne už přímo to naplnění těch cenných papírů, tak to jsem opustil vlastně. A mohl byste dneska dělat třeba portfolio manažera? Takhle. Jako zvládl byste to s vaším vzděláním? Myslím si, že bych to zvládl. K tomu potřebujete tři věci. Potřebujete tomu nějakým způsobem rozumět trhům, rozumět té odborné stránce, tak to si myslím, že bych asi
splnil. A pak potřebujete mít i tu technickou zdatnost, jako tak, jak někdo potřebuje pracovat v Excelu, někdo v Outlooku, tak sednout si k Bloombergu, sednout si k systému má vlastně nějak fungovat, tak to bych se asi musel naučit. Že jo? To je to, taková ta dennodenní práce, tak to je věc, kterou se asi člověk dá naučit. Co by mi asi chybělo, a to samozřejmě už člověk nedožene, když jste na tom trhu třeba 25 a 20 let a děláte tu práci od začátku. Já si třeba vybavuju u nás Leoš Bartoň, to je náš portfolio manažer na dluhopisy a podle mě je to úplně nejlepší dluhopisový portfolio manažer na trhu. Ten to dělá přes 20 let, dělal vždycky trading dluhopisů, dělal v Komerční bance šéfa tradingu v PPFC, pak nastoupil jako vlastně šéf portfolio manažerů tehdy do Pioneeru, do JetB Trustu z Komerční banky. Vždycky dělal ty bondy, vždycky dělal ty dluhopisy a ten trh zná jak nikdo jiný. Posledních 7 let byl hodně smutný tím, jak máte nulový, nebo jsme měli nulový úrokový sazby, tak ten trh vám vlastně se tady zemřel a Leoš se konečně už asi rok zase usmívá v práci, protože už zase úrokové sazby jsou vysoké, nebo relativně vysoké. Blízká se na lepší a dá se investovat, takže ten trh se rozpohyboval. A to je takový, že musíte ten trh znát do nejmenších detailů, vědět, kdy je jaká aukcička, kdy se co chystá, jaký cenný papír, ty to ladit, jestli chcete 3-letý, 5-letý, 2-letý. A já, když se s ním vždycky o tom bavím, jak k němu chodím na rozumy a vždycky to probíráme, takže já se cítím, jako že tomu rozumím, že jsem in, že bych to mohl dělat. Ale samozřejmě jako taková ta opravdu, že jako fakt jste na to ten expert, tak to je ten Leoš, že jo. To nejsem ono, já. Tak ono... Já to pak umím prodat třeba na školení, protože tomu trochu rozumím a umím to ještě přeložit do lidské řeči. A já bych si i troufl na toto nějakým způsobem dělat, ale nemůžu o sobě říct, že bych byl v tomhle expert. Prostě vám to chybí. Že jo? Tak pokud člověk chce být specialista, tak asi musí se věnovat vlastně jenom jedné věci, že jo? Jenom té dané kategorii. Jenom jak se ještě rychle povedlo to všechno teda sloučit dohromady Romanovi, ty firmy, tak aby to teda bylo funkční subjekt a fungovalo to tak, jak si třeba představovali Italové? No nějakou dobu to trvalo, protože vlastně se to slučovalo, že já jsem nastupoval 2003, což po 3 letech medvědího trhu a velké vlastně první splasknutí technologické bubliny, takže vlastně ty firmy měly nějaké svoje produkty, nějaké fondy a teď se vlastně slučovalo. Ta pionýrská noha měla za sebou vlastně jeden klíčový fond, který tady prodávala a ten spadl a ten neměl vlastně v té době dobrou výkonnost. JetB Trust byl v jiné situaci, protože měl fond peněžního trhu, dluhopisový, smíšený, akciový, teď se to dávalo všechno dohromady. Já bych řekl, že to trvalo krátce, protože ten čas už uběhl, ale rozhodně to minimálně nějaké 2-3 roky trvalo, než to celé si sedlo tak, aby jsme mohli říct, jo, je to jedna firma nejen legálně, nejen produktově, ale i značkou a i lidi, takový to oni a my, tak to vždycky trvá v každé společnosti, takže to nějakou dobu trvalo, ale myslím si, že to bylo zvládnutý dobře a já myslím, že jeden i z důkazů toho snad, že to bylo fajn. Vemte to tak, že já jsem dneska ve firmě 15 let a z takového toho managementu, který tam dneska je, jsem služebně nejmladší. Mm-hmm. Takže vlastně všichni, co tam jsou, Roman, ten je tam vlastně déle. Vendulka, naše provozní ředitelka, ta tam je ještě déle než Roman. Dalibor Walter, finanční ředitel, ten tam je déle než já. Petr Zajíc, jako portfolio manažer, tam byl dřív. Leoš tam byl dřív. A Pavel Červenka, jako hlavně na produkty, tam byl dřív. Já když vlastně jmenuju ten poměrně široký tým, který tu firmu, ať už to byl Pioneer, nebo hlavně Pioneer, celou dobu řídil, tak vlastně já jsem byl celou dobu vždycky služebně nejmladší a to už tam jsem 15 let a ti všichni lidi tam jsou. Takže si myslím, že jsme to zvládli docela dobře. A jaké bylo pracovat pro UniCredit Bank nebo potažmo pro Italy? Já jsem to až tak úplně nevnímal, že pracujeme pro Itálii, protože jsme měli relativně rozumnou autonomii a my jsme se pak poměrně záhy stali součástí divize Střední východní Evropa, která měla centrálu ve Vídni a tam ta spolupráce byla dobrá. My jsme fungovali docela, bych řekl, velmi dobrými výsledky, takže jsme byli autonomní, byli jsme poměrně silní, takže pracovat pro Itálii
neumím na to odpovědět, že by to bylo nějak specifický. Mm-hmm. A zůstali tam i nějací lidi z Ameriky? Asi v Americe. Americe, a s nima jste byli třeba nějak v kontaktu, nebo jako mohli jste získávat nějaké další informace o tom, jak se dělají investice třeba v Americe? Určitě, tak ta americká divize je specifická, ta je autonomní, že jo, to je ten pionýr americký, tam to je taková samostatná jednotka. My jsme byli organizováni jako divize, že jo, takže Amerika, Evropa, střední Evropa. A takže s tím týmem jsme fungovali, byly fondy, které byly manažovány z Bostonu a byly prodávány tady, takže třeba ten známý Pioneer US Fund, který má historii od roku 28 a ta firma vlastně byla založena tímto fondem, takže jsme měli jeho lucemburský klon, pak jsme měli korunovou třídu zajištěnou do korun, takže jsme vlastně byli v kontaktu s portfolio manažerem, s Johnem Kerrym, který ten fond řídil od roku 86 jako teprve čtvrtý portfolio manažer. Takže jsme byli s ním v kontaktu, John sem jezdil do Prahy na různé akce, jsme přednášeli, takže ten kontakt tam byl. A byla zveřejněná částka, za kolik koupil UniCredit Bank tehdy Pioneer? Nevím, nejsem si tím jistý. Pokud ano, tak já jsem, tím, že jsem už do toho nastoupil i v době, takže jsem to se potom nepídil, a takže možná ano. A můžem, vy jste zmiňoval teda, že jste potom, kromě toho hlavního sales, tak... Pardon, jenom vím, že Amundi si pak koupilo Pioneer později za 3,8 miliardy euro, ale za kolik si kupovala UniCredit Pioneer v té době, to fakt nevím. Ale asi to bylo míň. To se budu muset pak zeptat někoho z UniCredit, kdo to zažil v té době. Vy jste zmiňoval, že jste začal teda se podílet i na nějakém vývoji finančních produktů, mm-hmm, nebo investičních produktů. Zmiňoval jste třeba i zmíněný Rentier Invest, který teda začal v roce 2004. Prodává se vlastně dodnes tady ten fond životního cyklu, program životního cyklu. Jsou tam i nějaké další jiné produkty nebo projekty, které jste v tom Pioneeru měl na starosti a na který jste třeba pyšný, že to nese váš rukopis? A já bych řekl, my jsme fungovali v tomhle hodně, hodně týmově, takže já bych mohl jmenovat dost produktů a projektů, který nesou můj rukopis, ale asi bych si to nechtěl úplně přivlastnit, jo, protože i na Rentieru já můžu říct, že možná jsem byl z těch úplně prvních, kdo s tím nápadem třeba přišel a probral, ale rozhodně nejsem z těch, který by to nejvíc odpracovali, takže je to těžký, ale rozhodně, když si dneska vyjedete ze systému nějaký souhrnný report, portfolia, který bych řekl, není úplně, nebyl úplně jednoduchý, tak jeho design, ten jsem měl na starosti a zase pak to naprogramovat a odpracovat musela vlastně další skupina lidí, ale řekněme nějaké to zadání, tam bych si asi možná pod to nějaký rukopis dal. Máme nějaké kalkulačky, nějaké alokátory, jak vlastně sestavit portfolio z akciových, dluhopisových, peněžních fondů tak, aby to vlastně splňovalo individuální cíle klienta, tak to je třeba kalkulačka, která se jmenuje Grant a tu jsem vlastně vytvářel já, ale to není nějaká oficiální kalkulačka, takže to je spíš jenom taková pomůcka. A rozhodně jsem produktově se podílel na tom, když vlastně klienti uzavírali s námi smlouvu o obhospodařování, o asset managementu, tak vlastně jak jsme nastavovali to portfolio, tu strategickou alokaci a ty modely, jaké jsme přijali, vlastně podíl rizikové bezpečné složky, tak u toho jsem byl určitě od začátku a poměrně významně. A pak i u takových věcí, za který asi nemá cenu se schovávat, že jsem u nich nebyl, protože si myslím, že jsem to byl já, kdo tu firmu nebo určitý segment nadchl, protože bychom měli dát do nabídky třeba hedge fundy, které si Pioneer koupil v Londýně firmu Momentum. To bylo v tom roce 2007? No to v roce 2007 byl ten problém, že do té doby to bylo perfektní. My jsme to měli už pár hostů, se kterými jsme se o tom právě bavili, že to prodávali tehda za společnost OVB a říkali, no... To už byla konečná, ale vůbec předtím mnoho let to byl ten typ toho exkluzivního produktu, kdy opravdu hedge fundy jsou velmi specifický produkt a
A vlastně Momentum byla firma, která dělala fondy hedžových fondů a ty výsledky byly fantastický. To bylo prostě přesně to, co chcete. Takže já, když jsem se s tím seznámil, tak jsem řekl, jo, to chci, to tady prostě musí být. Takže jsme zajeli do Londýna, poznali jsme tu firmu, byli jsme nadšený, jak to všechno funguje, jak to šlape. Takže jsme to zakomponovali třeba právě jako součást rizikové složky v rámci asset managementu a tak. A to fungovalo to velmi dobře, to bylo jako perfektní. A pak jsme přemýšleli dál, jak vlastně tenhle exkluzivní produkt posunout dále, aby to mohli mít i ostatní. A takže v té době jsme zjistili, že je možno vydat třeba garantovaný dluhopis, kdy nějaká banka vám vlastně vydá dluhopis garantovaný, kde podkladovým aktivem je nějaké rizikové aktivum, v tomhle případě hedge fund. A ta banka, která to dělala v té době, byla Lehman Brothers. Takže byli tady vlastně ten první produkt, který jsme udělali pro 4 privátní klienty v objemu asi 17 milionů euro a to naštěstí tehdy ještě se s Lehmanama udělalo jako specifické, říká se tomu SPVčko, což vlastně ta pointa byla v tom, že to byla samostatná entita, kterou ti Lehmani udělali, nastrukturovali, ale vlastně nebyla to entita Lehman Brothers, takže pak to bylo poměrně bolavé rozvázat, ale vlastně ten bankrot Lehman to neohrozil. Ale protože to šlo udělat, protože těch peněz bylo hodně. Ale pak těch peněz bylo míň, a třeba se a bylo to v jednotkách milionů dolarů, co třeba právě mohlo mít OVB jako nabídku, že měli ten exkluzivní produkt. On to opravdu byl exkluzivní produkt. Měl jste dluhopis garantovaný jednou z největších a nejrenomovanějších investičních bank, napojenou na rizikový aktivum, který mělo nízkou volatilitu a super výkonnost. Takže vlastně jako všechno bylo správně. A akorát, že ten Lehman Brothers pak zbankrotoval, takže to bylo bolavé. Mimochodem teda ten bankrot ještě není ani po těch letech ukončený, takže v té době, kdy najednou to fakt bylo, jako fakt to bylo náročné, to vlastně máte dluhopis s ratingem České republiky, máte garanci a pak najednou oznámíte a to je to bankrot. A to nebylo úplně jednoduché. Naštěstí těch peněz tam nebylo moc v tom smyslu absolutního objemu a také vlastně i celá řada těch klientů, kteří si to koupili, tak to byla diverzifikovaná část portfolia. Samozřejmě máte tu část, která má být garantovaná, takže vlastně nejste připravený na nějaký velký rizika. A vlastně jste připravený na to, že když vám to rizikový aktivum dole, ten hedge fond, bude klesat, kolísat, propadne, tak přijde ten garantor a vrátí vám ty peníze, které jste do toho dal, protože tak je to konstruované. A že vám vlastně zbankrotuje ten garantor a vy zjistíte, že máte ale kreditní riziko toho Lehmana. Tak to samozřejmě jako na to nebylo moc lidí ani poradců, to nebyli připraveni. Takže ano, to jde taky trochu za mnou, bych řekl. Tak ono to bylo překvapení asi pro všechny. A jaký to byl vlastně pro vás třeba pocit? Protože i jako nejenom z pohledu tohohle produktu, ale i z pohledu toho salesmana, protože vy jste prodával nějaké řešení, prodával jste ty fondy skupiny Pioneer a podobně a najednou nastala takováhle věc, kterou nikdo nečekal. Tak jak to bylo komunikovat to s ostatníma? Pamatujete si třeba ten den? Pamatuju si to. Mimochodem v té době jsme šli s manželkou do kina na film Mamma Mia 1. A to byla přesně doba té krize. Bankrot Lehman Brothers. Přesně, většina hostů si přesně pamatuje ten den, kdy se tak, to stalo, co dělali. Tak, mimochodem před 2 měsíci jsme byli v kině na premiéře Mamma Mia 2. Takže, no. pamatuju si to, bylo to nesmírně náročné, ale tak byla to realita, ta krize byla obrovská, mluvilo se o konci světa. Já jsem na D1 jezdil sám, jsem jezdil mezi Prahou a Brnem, D1 byla prázdná, všichni byli schovaní a čekali na konec světa. To byla prostě úplně neuvěřitelná doba. A ta Lehman Brothers situace, tak ano, tak vysvětlíte, komunikujete, odbouráte nevěřícnou situaci, vysvětlujete dál a pak samozřejmě řešíte a pomáháte. Pomáháte vysvětlováním, informační zprávou a mimochodem už více než 60% těch peněz už je zpátky. Jo? Mm-hmm. Což ano, může se na to podívat, že investor do tohoto instrumentu prodělal 40%, takže to není jako výhra. Ale v té situaci jste tam dal peníze a někdo vám řekl, že z toho všechno přišel. A vlastně mentálně to lidi odepsali a teď už je více než 2/3 už jsou zpátky a ještě to není ukončeno.
A já jsem měl trošičku naději, že to nebude, že to dopadne tímhletím směrem, aspoň v té hrozné zprávě, že to bude lepší, když v té době my jsme i hledali, kdo to různě kotuje, kupuje, že když zbankrotuje nějaká firma, tak okamžitě jsou distressed manažeři, kteří kupují zbankrotovalé pohledávky po různých entitách. Tak vím, že třeba na seniorní dluh Lehman Brothers byly kotace od bank typu JP Morgan, Merrill Lynch a tak JP Morgan, tak to byly kotace někde kolem 18% nominální hodnoty. A když vám tahle ta banka dá kotaci v situaci totálního bankrotu a velké finanční krize na tyhle ty papíry, většinou to očekáváte 100 a více procent zisk, protože jste v tom zamčení, nemáte to likvidní. Takže když dáte kotaci 18, tak já jsem doufal, no 45 až 40% by možná ty lidi z toho mohli mít zpátky postupně, jak se to bude řešit. Teď už je to přes 60%, myslím si, že už se to blíží k nějakému závěru. Ale nakonec ten výsledek nebyl podle mě takový. Takže jsou ještě investoři, kteří tam mají peníze? No, to tam mají všichni, že jo. Oni postupně dostávají ten likvidační zůstatek a už z toho dostali postupně těch 60% a ještě není konečná. Dostávají to vždycky v nějakých malých dávkách. Vždycky přijde, teď se vyplácí 1%, teď se vyplácí. Vždycky, jak se ten, to byl největší bankrot v historii, nebo jeden z největších bankrotů v historii a nebyl úplně jednoduchý, takže to samo o sobě ještě není ukončené, že ještě to není skončené. A s tou firmou z toho Londýna tak ještě spolupracujete, nebo tam se to rozvázalo? Tam se to rozvázalo, to byla součást Pioneeru a Amundi se, tuším, že to je loni nebo předloni, úplně definitivně rozhodlo business hedge fondů úplně ukončit. Takže to skončilo taky, že jako tento typ investičních instrumentů vlastně nechce mít v nabídce. Ale vy jste říkal, že jste se věnoval těm nadacím, věnoval jste se privátnímu bankovnictví, ale já mám pocit, že vy jste ale nedělal jste i sales na straně nějakých těch poradenských nebo zprostředkovatelských firm typu OVB, Partners, Fincentrum a tak dále? To až postupně. Já teď se přiznám, že nejsem si úplně jistý časovou osou, ale v určité fázi jsem vlastně v Pioneeru dostal na starosti pozici šéfa obchodu, takže pode mě spadalo jak banky, tak jak banka, v té době Unicredit, retail i privát, tak vlastně třetí strany, to znamená všechny ty poradenské firmy, jsem to nějakým způsobem zastřešoval v rámci Pioneeru. Neumím teď říct přesně od kdy, ale nějak se to stalo. A ano, tam jsem pak vlastně se angažoval taky. A jaký jste měl vlastně tým? Protože vy jste asi měl pod sebou nějaké ještě account manažery, kteří třeba měli ty jednotlivé firmy, protože asi neobíhal všechno sám. Ne, měli jsme tým account manažerů, každý ten account, a to je doteď, a každý ten account manager má na starosti svou firmu a vlastně o to se stará, takže jsme nějaký sales tým a takhle jsme organizovali. A kolik jste takhle vedl lidí? Takže jste byl vlastně manažer. Ano, já teď bych to musel počítat, takže řeknu zhruba 10 až 12. Mm-hmm. 10 až 12. Mm-hmm. No a jsou teda ještě nějaké projekty, které, dejme tomu, šťastnější než tady tenhle? Já myslím, že většina jich byla šťastnější, ale tak bylo by asi chyba se schovávat za to, co se nepovedlo, takže já si myslím, že asi ne. Děláme hodně, na tom teď pracujeme, třeba na projektu Platforma, kde vlastně přes Pioneer si klienti a poradci můžou kupovat i fondy třetích stran, tak na tom úplným začátku, už to pár let máme, ale nebyl to ten mainstream, nebyl to jako hlavní produkt. Ale na tom počátku jsme vlastně s Romanem Pospíšilem se o tom, jsme to nějak nastavovali a ten projekt se v téhle fázi začíná spouštět znovu. Jako a co to teda konkrétně mělo? Nebo? No v podstatě velmi zjednodušeně jste si mohli přes nás koupit fondy nejen Pioneeru, ale i fondy třetích stran přes, přes jednu smlouvu. Takže to je to, čemu říkáme. A to bylo teda, to bylo od kdy? Nebo? 5-6 let to bude už minimálně, co ta možnost je. A teď to chceme znovu nějakým způsobem ještě trošku rozvinout a posunout. A předtím to nebylo? Nebo byla nějaká platforma, ale mohli jsme si koupit jenom Pioneer fondy? No. Takže řekněme, že jsem byl u toho na tom začátku, kdy jsme se i trošku biznisově rozmýšleli, že vlastně pro ty třetí strany tohle. Je to pro vás zajímavý? Mě tohle téma docela zajímá, protože máme tady třeba společnost Consec, která vlastně dělá, má i svoje fondy, i vlastně prodává fondy třetích stran. Máme tady, napadá mě třeba J&T banka, která donedávna prodávala pouze svoje fondy a teď se otevřela zase a nabízí fondy třetích stran. Pioneer, potažmo dneska Amundi, teda už taky prodává jak svoje fondy, tak fondy třetích stran. Je to...
jak to říct, je to důležitý pro tu společnost prodávat i fondy třetích stran pro získání třeba dalších zákazníků? Já vám na to odpovím trošičku diplomaticky, protože to ještě není úplně ve fázi, abych to rozkryval v detailu, ale pro Amundi je velmi důležitý takový triangl, takový trojúhelník. Jmenuje se produkt, služba a nástroje. A vlastně já bych řekl, že pro Pioneer víc, tehdy obecně pro většinu asset manažerů těch velkých byl nejdůležitější vždycky ten produkt, jo, mít ten dobrý fond, dobrý řešení. A Amundi na to jde trošičku možná holisticky, trošičku možná komplexněji, když říká, ale my těm vlastně poradcům, těm distributorem musíme dodat i servis, i ty nástroje. A nástroje jsou třeba různé kalkulátory, alokační věci, nadstavbové věci a třeba i vybírání fondů třetích stran a vlastně celý ten servis. Takže to je v DNA. Amundi je taková malinko komplexnější, komplexnější služba, takže pod touhletou, pod tímhletím trianglem bychom chtěli vlastně rozvinout tu platformu víc, ale do detailu bych to ještě asi teď úplně nechtěl rozebírat. Ale v tom Pioneeru to bylo takhle, to znamená, mohl jsem koupit vlastně ano, fondy třetí stran a fondy Pioneer. A jenom abych si to teda jenom ještě zrekapituloval v hlavě, tak vy jako Pioneer jste si řekli, dobře, tady tenhle nějaký trh je zajímavý, uděláme na to fond, ten fond bude se zabývat tímhle trhem, bude tam nakupovat nějaké akcie, dluhopisy a tak dále. Ten fond jste vytvořili a následně z toho teda prodávali přes nějakou další distribuci třeba koncovým zákazníkům, je to tak? Ano, ano, přesně tak, jak říkáte. A já bych řekl, že to probíhalo jak na globální, tak na lokální úrovni. My jsme měli velkou část naší distribuce, vlastně tvořili lucemburské fondy, takže to byly fondy, které vznikaly, tak jak jste to popsal, ale nikoli v Praze, ale vlastně buď v Londýně, nebo v Miláně, nebo v Bostonu, vlastně nějaká idea se vymyslela. A my jsme si pak řekli, chceme to lokalizovat, tak jsme založili CZK třídu. To znamená, že jsme vzali ten fond, to portfolio a vlastně už byla jenom do koruny zajištěná měnová třída. Takže ten portfolio management, ani ten vývoj třeba nebyl v Praze. Ale pak taky nějaké ty lokální fondy vlastně vznikaly vlastně i lokálně. Takže obojí. Ale gro toho biznisu byly spíš ty globální produkty. A vy jste s nějakým přišel třeba, s nějakým nápadem, hele, mohli bychom tady investovat do Afriky, udělíme na to fond? Nebo to spíš je nějaký vývojářský tým, nebo to dělají portfolio manažeři? Ne, to je vývojářský tým, je to product marketing a je to spíš na té globální úrovni. To znamená, my teď zrovna Amundi vlastně vznikla tady ještě fúze Pioneeru a IKS Komerční banky a IKS Komerční banky byla koupená Amundi před časem a oni vlastně měli ten business model trošku jiný, vlastně to gro byly právě lokální produkty a lokální trhy, takže vlastně my teď máme obojí, máme poměrně silný tým i na ty lokální věci, takže třeba teď chystáme a zakládáme fond, který se má díky tomu, jak se vyrostly úrokové sazby v Čechách zase z nuly na nějakou rozumnou úroveň, tak třeba teď si chystáme takový fond kvalifikovaných investorů, který by se měl zaměřovat spíš na repo operace, nástroje peněžního trhu a vlastně chceme nabídnout konzervativním investorům zaparkování peněz bez rizika s výnosem 1,5, 1,7, časem 2% a trošku freestyleově, myslíme si, že za nějakou dobu v horizontu měsíců, delších měsíců bude třeba dobrý si tady i konečně po možná 3-4 letech koupit i delší dluhopisy, tak je to třeba fond, který by na tohle to měl být připravený a to teď nějakým způsobem chystáme, vyvíjíme, diskutujeme. Takže zase já jsem, řekněme, členem toho týmu, který s těma myšlenkama přichází, ale ten design je zase... A nějaký tady tenhle fond už vlastně založil koncek teďka, takže ta poptávka potom asi je. Potom ale je, no. Jak dlouho teda napadá mě, jak dlouho trvá vlastně takový fond vytvořit a udělat? V té lokální verzi, když chcete být poměrně rychlí a splníte ty procedury, tak 2-3 měsíce. Za 2-3 měsíce se to dá udělat. A vy pak dostanete teda nějaký produkt vlastně hotový, takže je to jako kdyby vyrobili stůl, tak. Řekli stůl, je, má, a tak, tady ho máte. A vy ho prodejte. Tak. A vy pak jdete a prodáváte ho do té distribuce. A k tomu jste vlastně v Pioneeru celou dobu, těch 10 let, nebo 13 let, nebo jak dlouho, tak jste teda šéfoval a měl jste to na starosti. Měl jsem tu distribuci, ano. No a vy jste byl i členem představenstva. Znamenalo to něco, nebo byla to jenom nějaká čestná pozice? A v těch globálních firmách je to kombinace trošku čestné pozice, takové lepší vizitky, asi vás zvou na víc akcí. A
Takhle, když jsem přišel do Pioneeru a nějakou dobu jsem fungoval a pak mě vlastně Roman vzal do představenstva, tak třeba bych odpověděl, plat mi nepřidali tím, že jsem přišel do představenstva. Ale jako samozřejmě bylo to nějakým způsobem jako zajímavý, ale když jste v téhleté globální firmě, tak je to víc o té manažerské pozici z toho titulu, co vlastně děláte, co je ta náplň, protože řešíte to spíš tou, řekněme, tou matrixová manažerská struktura je taková, bych řekl, biznisově důležitější. Samozřejmě, když jste v tom boardu, v tom představenstvu, tak je to jako dobrý, ale není to ta funkční linie. Mm-hmm. Úplně. A vy jste, Roman Pospíšil, by teda CEO Pioneeru, vy jste byl šéf jako salesu, jako obchod, tam ano. Nevím, jaká je zkratka anglická. Asi CSO. CSO. A vy jste se teda zodpovídal jemu. Romanovi. Uh-huh. A on se zodpovídal potom managementu vlastně UniCredit Bank. Teda, do Vídně. Nebo, ne, do Vídně. Managementu Pioneeru. Jo, jo. A ti se potom... Managementu do Milána Pioneeru. Uh-huh. A ti? Ti už možná... věděl vůbec UniCredit? Ti už akcionáři UniCreditu, ano. Takže dostali se potom nějakým informací. Dostali se, tak byli jsme součástí grupy, ano. A Pioneer Investments tehda byla kotovaná na burze? Ne, nebyla. Ne. Takže to bylo vlastně v rukou soukromých investorů. Ti to teda prodali UniCredit Bank. UniCredit Bank je kotovaná vlastně, nebo UniCredit Group, že? Tak ty si můžou koupit. Dobře, a my už jsme tady několikrát nakousli společnost Amundi. Uh-huh. Já jsem to zmiňoval i na začátku, v roce 2018 teda Amundi koupilo společnost Pioneer od UniCredit Bank za jí zmiňovaných nějakých 3,8 miliard euro. Jo, myslím, že jsem četl právě nějakých 90 miliard korun. Máte pocit, proč to UniCredit prodala, nebo vůbec... Nedokážu si představit, v jaký vy jste, byl jste v představenstvu, ale samozřejmě Pioneer byla jedna část UniCredit, takže vůbec nevím, jestli kdy se vám ta informace dostala, že se třeba o tom uvažuje, anebo jestli pak vám pak jenom Roman říkal, hele, jdeme někam jinam. Tak my jsme vlastně v Čechách ani nebyli součástí toho dealu vyjednávání. To je právě to, že když jste vlastně tenhle ten typ obchodu se vlastně dojednává na globální úrovni, takže to řešilo Miláno, že jo, primárně. Tam to byla, ta historie byla malinko komplexnější. UniCredit vlastně potřeboval peníze, potřeboval vlastně získat peníze, aby navýšil kapitál, tak potřeboval prodat nějaká aktiva. A hledal, která aktiva jsou cenná a která může prodat, a Pioneer se nabízel jako jedno z těch cenných aktiv, který bylo na prodej. Takže nebylo to úplně o tom, že by to bylo jako chtěný prodej, spíš prostě byla potřeba zrealizovat, získat kapitál, a tudíž nás prodali. Ta první verze byla v poměrně pokročilé fázi, se vlastně řešila fúze jednání se Santanderem a to pak padlo. To jsou Španělé. A nějakou dobu jsme zůstávali a pak vlastně přišla Amundi s nabídkou a vlastně ten deal byl dotažený, takže... Ale to není až tak úplně podstatné. Mm-hmm. A vydělával Pioneer UniCredit? Hodně. Hodně, takže to bylo cenné aktivum. Tak asi měli ale ještě cennější teda, když se takhle rozhodli. Takže Amundi potom koupila teda Pioneer, tehda vlastně ještě IKS-ku, ale to už bylo pár let, že jo? Amundi si koupilo IKS-ku už dřív a pak si koupilo Amundi Pioneer. Jo. Ale teď to pořád funguje, vlastně jsou dvě teda oddělený entity, nebo už je to dohromady všechno? Už ne, je to pospojované, takže vlastně jsou dvě entity, Amundi Czech Republic Asset Management, ale to je původně Pioneer Asset Management, a pak je Amundi Czech Republic Investiční společnost, a ta vznikla fúzí IKS Investiční společnost a Pioneer Investiční společnost. Mm-hmm. Takže ta investička vznikla fúzí právě Pioneeru IKSky a ten asset management, ta entita, co oba spodařuje portfolio, tak ta zůstala stejná, akorát změnila vlastníka z Pioneeru. A vy máte teda co v pracovní smlouvě? Já jsem zaměstnanec legálně právě toho asset managementu. Legálně ve smyslu v pracovní smlouvě. Jasně, chápu. A tam teda v Amundi jste pokračujete v tom, co jste dělal v Pioneeru? Tam se nic moc nezměnilo? Pro mě se toho moc nezměnilo. Mým šéfem je stále Roman. Roman je šéf obchodu v Amundi, takže já jsem zástupce šéfa obchodu. Nejsem v boardu Amundi a pracovně dělám stále to stejné,
trošičku mě přibyla spíš ta práce v tom smyslu, že máme distribuci už nejen Unicredit, z mého pohledu, máme distribuci nejen Unicredit třetí strany, ale máme Unicredit třetí strany a Komerční banku, s tím, že Komerční banka je vlastně obrovský distributor, to byl hlavní a jediný distributor IKSky, takže to nějakým způsobem probíhá a tím, že já mám na starosti ten private banking a ty takové ty vlastně řekněme movitější klienty, takže se nějakým způsobem snažím zintegrovat a navázat spolupráci s private bankingem Komerční banky, to je vlastně pro mě nový. Jinak mi zůstává ta spolupráce s Unicredit bankou komplexně a klukům stále pomáhám i v těch třetích stranách, to znamená, když je potřeba někde jít na nějaké školení nebo na nějaké jednání pro nějaký, řekněme, typ privátních klientů, tak jsem stále k dispozici pořád. Ale máte hlavně na starosti teda ty privátní bankéři teda v Komerční privátní bance a v Unicredit. A nově se snažíme ještě malinko rozjet institucionální biznis, to znamená s Amundi k nám produktově a doputovali i třeba ETFka, právě indexy, to Pioneer neměl. Takže ETFka jsou produkty, které si kupují penzijní fondy, pojišťovny nebo fondy fondů, takže nějakým způsobem já se snažím vlastně skontaktovat i třeba naše konkurenty v retailu a nějakým způsobem navázat, jestli nějaké naše ETFka by se jim zdály, ale to není, já bych řekl, že to není úplně to gro. Ale je to, jste se ptal, co se stalo nového, tak to je ještě jedna z takových novějších věcí. A vy jste teda říkal, že se stal zástupce šéfa obchodu. To znamená, že vy jste vlastně s Romanem oba dva vlastně spadli opozici níž vlastně tou koupí. Tak mě jenom tak jako zajímá, jaký jste z toho měl pocit, nebo... Tak když zapínáte zip, tak ho... Musíte, když jste na té straně kupovaného, tak jste v tom zipu opatroní. Ale mrzelo vás to třeba, nebo to tak neberete a prostě je to tak, jak to je? Je to tak, jak to je, tak je to nějakým způsobem situace taky u těch velkých firm, kdy opravdu jako to je velká. Musíte si představit, že jste zaměstnancem velké globální firmy o tisících zaměstnancích. A jestli jste někde v boardu v nějaké České republice, fakt nikoho nikde nezajímá. Takže pokud prostě dochází k nějaké fúzi, tak se řeší tak, kolik vás je 100, 150, 200, vyhodíte 50. Jako takový ty klasický globální, říká se tomu eufemisticky synergie, tak to samozřejmě probíhalo všude, takže jako... Takže vlastně můžete být rád, že tam jste vůbec. No přesně, tam jako nějakým způsobem potřebujete tu pozici obhájit svým přístupem, svou prací, svou odborností, jako prostě tím, že ta firma má pocit, že v ní máte hodnotu a jestli jste zrovna v boardu nebo ne, tak to paradoxně jako není to úplně rozhodující. Takže ano, ta vizitka je samozřejmě příjemná, ale jako ta práce je pořád stejná. A Mundi jsou teda Francouzi a ta firma je teda jak velká? Já jsem si právě našel, že patří, že jsou možná největší teda v Evropě. Jsou největší v Evropě, je to nějakých 1400 miliard euro pod správou. A je to vlastně číslo jedna v Evropě z hlediska objemu aktiv. A kdo je pod nima ještě? To bych asi měl vědět, ale ty velký hráči jsou Allianz, BNP Paribas a tady všechny tyhle ty velké. Ale třeba BNP Paribas vlastně má i banku, že jo, ve Francii, ne? Že není jenom investice, ale Amundi nemá banku. Amundi vlastně vznikla jako, Amundi má banku jako mateřskou, jako majoritního vlastníka, 70% Amundi vlastní Credit Lyonnais. A Amundi vznikalo fúzí před časem Société Générale Asset Management a Credit Lyonnais Asset Management. Takže vlastně Société Générale, tak jak Unicredit prodal Pioneer, tak Société Générale prodalo svou nohu a vlastně fúzovala Credit Lyonnais a Société Générale a takhle vlastně vzniklo Amundi. A to jste věděl už, nebo jste si to musel teďka na... myslíte před podcastem nebo před fúzí? To jsem částečně jsme to věděli, nevěděli jsme detaily, ale Amundi jsme znali, tak to je velký hráč, takže jak ta historie je, tak to jsme věděli. Ale v podstatě teda Amundi dělá to stejné, co dělal Pioneer. To znamená, má... Dělá to stejný a něco málo víc. Takže v tom klasickém, když řeknu klasické lucemburské fondy, akciové, dluhopisové, smíšené, balancované, tam se vlastně fuzují dvě velké rodiny, jedna trochu větší Amundi a jedna trochu menší Pioneer a vlastně probíhá, teď probíhá letos
monster evropský projekt, že tyhle ty umbrely vlastně se opravdu fúzují, takže Evropský akciový fond na straně Pioneer, Evropský na straně Amundi a lepší jabko spolkne to horší jabko. Jo, takže vlastně se nějakým způsobem, a to je obrovský, obrovský panevropský projekt, podle mě jeden z největších, co teď vůbec probíhá, a vznikne nějaká monstrózní velká umbrela lucemburských fondů. Tak to je jedna noha. Tam v mnoha situacích vlastně Pioneer i tahal za třeba silnější stránku a celá řada těch portfolio manažerů, celá řada těch produktů vlastně je třeba přebíraná i systémem Pioneeru. A pak Amundi měla ještě aktivity, které Pioneer vůbec nedělal, takže velký biznis indexových produktů ETF-ek, velký biznis alternativních investic, právě equity, nemovitosti, real estate, to další věc. A pak je tam ještě poměrně dost opravdu extrémně velké množství aktiv je money market, fondy peněžního trhu v euru, v dolarech. Vlastně Amundi tuším kupuje čtvrtinu primárních emisí na evropském trhu. To je prostě obrovský, to jsou obrovský čísla. A takže tam ta formou těch fondů. Formou těch fondů. A tam se třeba dělají mandáty právě pro pojišťovny, pro korporátní penzijní fondy a pro tyhle věci. V tom je Amundi opravdu hodně, hodně silný. A nebo kdo kupuje ty fondy potom? To jsou pak třeba koncoví klienti, že si kupují penzijní fond nějaké firmy ve Francii, že si spoří vlastně korporátní penzijní fond, tak to třeba manažuje Amundi. Nebo nějaká entita, Allianz, AXA, prostě tyhle ty správci si třeba od Amundi vezmou nějakou expertizu, nejvíc třeba právě na tom peněžním trhu, a to jsou věci, které jsou obrovské na objemy aktiv, ale nejsou to žádné maržové věci, žádný nějaký. A je to něco, co se třeba neuvidíte to v nějaké té klasické fondové rodině, takže to bych řekl, že ještě takové věci, které jsme třeba v Pioneeru neměli nebo nedělali. A kolik je vlastně fondů teďka v nabídce Amundi v České republice třeba? Já bych řekl vysoké desítky. A je to, a není to zbytečný? Já si myslím, že je to zbytečný. Ono se to nějak nabaluje, pořád se to racionalizuje, vznikají nové ideje, nové myšlenky, ale vystačíte si z 20 fondy. Pro normálního smrtelníka si vystačíte. Mm-hmm. A možná, nevím, jestli samozřejmě o tom můžete mluvit, ale asi ne. Já to přece jenom to zkusím. My jsme se už bavili předtím o těch poplatcích, o té poplatkové struktuře těch fondů. Amundi teda vytvoří nějaký fond, který obhospodařuje a spravuje. Za to samozřejmě si musí vzít nějaký správcovský poplatek, dejme tomu, říká se tomu management fee, je to ano, tak? Ano, manažerský poplatek. Ten manažerský poplatek v nějaké výši, bavili jsme se, že třeba u akciových fondů to může být v průměru kolem 1,5%. Ale všechny ty peníze si nebere jenom Amundi a ten portfolio manažer. Samozřejmě. Můžete nám prozradit, jak dneska je ta poplatková struktura jakoby inside, jak uvnitř, jak je to vlastně složený, kde se všechny ty peníze, co ten klient vlastně všechno platí v tom procentu a půl? Je to složitý tohle. Tohle je fakt složitý na podcast, audio. V principu, když si klient kupuje fond, tak platí vstupní poplatek, který v současné době zaplatí investiční společnosti a investiční společnost ho v plné výši přeprodá tomu zprostředkovateli. Takže ze vstupního poplatku investiční společnosti nemají nic. To je režim jeden. A pak je model, že vlastně část toho management fee, a to vám asi tady neřeknu veřejně, jaká část, jde tomu distributorovi také. To znamená, když jste v pozici distributora, který prodává tento fond, tak váš příjem, tím, že klientovi zprostředkováváte zadarmo, znamená, že klient vám nic neplatí, tak váš příjem je dvojího druhu. Jednorázově to je ten vstupní poplatek a pak pravidelně z těch aktiv, které jsou v tom fondu zainvestováno, ta investiční společnost část toho manažerského poplatku vyplácí. Ale neptejte se mě, kolik, je to nějaká významná část. Říká se zhruba půlka. To se asi říká. A blíží se to pravdě? Blíží se to pravdě, ale asi vám to nebudu ani vyvracet, ani potvrzovat.
A ten trend se také vyvíjí. Asi dokážu si představit, že byste si i vygooglovali nějaký modely, takže není to zase tak super tajný, ale asi tady nechci o tom příliš mluvit. Je to o tom, že každý i ten distributor a každá ta distribuční síť má trošku jinou výši, takže proto je to třeba citlivější téma. Ale kdo je vlastně u vás distributorem? Protože tak pro mě je distributor UniCredit banka, Komerční banka. A když to prodáte vy přes tu platformu? Jako, nebo, ne, to prodá vždycky ten poradce. To vždycky vlastně, vždycky on, to prodá to, já nemůžu poradce. Si koupit ne. Přímo jako od vás, nemůžu být jako klientem. Asi byste mohl, můžete, my jako jsme takhle vybaveni, že to technicky umožňujeme, ale nemáte nikoho, kdo by se o vás staral. Mm-hmm. Takže, ale technicky to lze. Mm-hmm. V Pioneer to šlo, třeba IKSka byla takhle uzavřená, ona to neumožňovala, Pioneer to umožňoval, ale i my v Pioneeru jsme měli 99%. A pak jste mě schopni to dát, ale teda bez té půlky? Ne, vy si pořád kupuje. Vy jenom mě zvednete rentabilitu. Takže není to jedno, kde si to koupím. Je to jedno. A to B, v čem jsem řekl, že je to složitější, je v tom, že vlastně, řekněme, ta exkluzivita a objem se dosahuje vyšší investice nikoli v jiným typem produktu. Takže každý ten fond má několik tříd různých klásů, různých ISINů. Jeden ten typ toho ISINu je třeba, dám konkrétní příklad, ať to není moc abstraktní. Máte akciový fond, který ve třídě A má manažerský poplatek 1,5. Ve třídě H má manažerský poplatek 0,9 a ve třídě I má manažerský poplatek 0,6. Je to ten stejný fond, ten stejný portfolio manažer. Ten portfolio manažer manažuje jedno portfolio, ten ani v uvozovkách neví a nemusí vědět, že jsou nějaký 3 třídy, nebo 7, nebo 10, nebo 15. Může být třída X, která má manažerský poplatek 0. A ta může být zakázaná, že do ní nikdo nemůže investovat, protože je to třeba třída, která se používá do nadstavbových produktů. Třeba někdo dělá portfolio management pro to a nakupuje nějaké fondy, tak třeba kupuje tohle jako levnou, jako zadarmo a vlastně účtuje poplatek klientovi na tom portfoliu, se který skládá a ne už na tom fondu. Takže těch modelů může být víc. A liší se to většinou, ten klasický model je třeba vyšší investice, takže a třída A je k dispozici třeba od 30 tisíců korun. Třída H od 25 milionů korun. Třída I od, řeknu to, jo, 250 milionů korun. A to jsou konkrétní příklady, to jsou konkrétní příklady. Takže vy si koupíte... A kdo to pak kupuje? Institucionální třeba fond fondů. Jo. Si kupuje institucionální třídu. A nebo institucionální investor přijde za vámi. Pojišťovna, nebo by mohl přijít i klient, fyzická osoba, tady si chci koupit a fond na americké akcie za 250 milionů korun, akci třídu I. Že vlastně a ti pak jdou vlastně ale konkrétně k vám, takže ty to nekupují přes toho distributora, takže tam... Mohli by, ale zase produktově a provizně a poplatkově je to samozřejmě úplně jiný typ modelu, takže... No a pokud já bych teda přišel třeba do UniCredit Bank, že mám 250 milionů a chci tenhle fond, tak mě ho umí. Ne, zjednoduším, ten model je retailový tady, jo, ten model je retailový, ale jenom chci říct, že když se třeba řeší exkluzivní, že někdo chce exkluzivní produkt, tak se tady, protože každý chce mít na tom ty poplatky, ty vysoký, ty drahý, tak se vlastně vymýšlí různý exkluzivní produkty, které ale nemají s exkluzivitou nic společného. Ta exkluzivita v asset management biznisu, tak jak je a tak jak má být, se děje na poplatku. Dostanete stejný fond, stejný portfolio, protože to už je to špičkové řešení, akorát, že ho v různých objemech peněz někdo platí víc, je to dražší a někdo platí méně, to levnější. A je to daný statutově, je to popsaný a je to jasně rozklíčovaný, co je od jakého objemu. A takhle vlastně. A může si teda retailový zákazník dostat k té institucionální třídě? Byly tady firmy, které jako to nabízely, takže... Mohl by. Takže to možné to je, samozřejmě. Já si dokážu samozřejmě představit, protože ten distributor v podstatě úplně nesedí teda vlastně s váma u jednoho stolu, nebo vedle vás, on je spíš proti vám. V práci nebo, náno. No, protože ten bude tlačit, aby samozřejmě ta odměna byla co nejvyšší. Můžete prozradit jenom tak jako na okraj, jestli ten tlak je opravdu obrovský ze stran těch distributorů tady na tomhle. Ne, není ten tlak obrovský, protože ty pravidla jsou relativně už i zavedený, takže jakýsi standard, jaký podíl na tom manažerském poplatku se vyplácí, je už poměrně takový, dalo by se říct, i skoro až tabulkový, že v nějakým velkým objemu si sáhnete natolik, když překročíte tolik. Jako dá se s tím jako
A není to obrovské. Možná ještě jedno aktuální téma, protože se tady bavíme v průběhu toho rozhovoru i o nějakém investičním poradenství. Mm-hmm. Já jsem se bavil s pár kolegy a kolegyněmi, který by třeba rádi nakoupili nějaké fondy, třeba od společnosti Amundi, mm-hmm. ale vadí jim právě to vysoký management fee právě kvůli tomu, jakoby poplatku té distribuci, že si ta distribuce bere třeba 50-60% z toho poplatku. Ale vlastně my nemáme vlastně jinou, nebo ti poradci nemají moc jinou možnost vlastně, jak se tomu nějak vyhnout, protože hodně lidí teďka utíká právě k těm ETF-kům zmiňovaným právě skrz tu nákladovost, že prostě má nižší nákladovost, protože tam třeba není ta distribuce a tak dále. Mm-hmm. Tak já vlastně existuje vlastně vůbec nějaké řešení, jak z toho ven? Existuje. Je to vlastně regulace MiFID II, která poměrně jednoznačně rozděluje zprostředkování a poradenství. V režimu zprostředkování můžete vlastně fungovat provizním systémem od produktu. A když jdete do režimu placeného poradenství, tak vlastně na tomto klientovi, na téhle službě nesmíte přijmout žádnou incentivu, žádný poplatek, ani vstupní, ani podíl na manažerském poplatku. Takže tam jste vlastně přímo, tam vás to zajímá, že samozřejmě chcete pro klienta to nejlepší a nejlevnější. Tam nejste v žádném konfliktu zájmu. Takže já bych řekl, v tomhle směru ta regulace je výborná, že ona může časem nastavit poměrně jasný pravidla, kdo je poradce, kdo je obchodník, kdo je zprostředkovatel. Je to super. A ten poradce, když půjde cestou placet, tak bude hledat ty levnější produkty. Takže bude hledat třeba ETFka levnější, nebo indexové fondy levnější, a nebo, a to je to, na co se zeptal, budou vznikat třídy, takzvaně trail free class, to znamená třída, ze které se už nevyplácí žádný podíl na distribuci, a o to ten fond bude levnější. Takže vlastně, když se pak kouknete na... takže vlastně pak si ten klient koupí i za retailovou částku fond, třeba jste to zmínil, s polovičním management fee, a může to ten poradce prodat klientovi, ale pak ten poradce musí z něčeho žít, takže on bude fakturovat klientovi a většinou mu bude fakturovat víc, než jaký je rozdíl v těch poplacích. Takže vlastně je nutno říct, že možná v tomto modelu bude čistější, kolik klient platí za co, ale rozhodně ten klient to nebude mít levnější. Mm-hmm. Takže když ten klient bude mít ETF-kový fond, ETF-kové portfolio, indexové portfolio, anebo portfolio aktivních fondů s polovičním management fee, tak to poloviční management fee pořád bude trošičku víc než třeba ty levný ETFka, ale už to bude zanedbatelný rozdíl. Mm-hmm. Ale to, co mu pak ten poradce nafakturuje za své poradenství, tak vlastně ten klient v konečné fázi na tom bude stejně, jako kdyby si koupil aktivně řízený fond. Takže si musí akorát říct, co je pro něho větší přidaná hodnota. No, vy jste zmiňoval, že budou vznikat fondy teda. To se jmenuje teda Trail Free. A Trail Fee takhle, to je. Trail Fee je, my tomu technicky říkáme Trail Fíčko, jako podíl na management fee Trail Fíčko. Někdo tomu říká kickback, používají se různý termíny. A tyhle fondy vznikají a budou vznikat. My je tady ještě v Čechách nemáme, ale rozhodně Amundi Pioneer s tím pracuje jako s projektem. A je vůbec, ale protože druhá věc je, jestli je vůbec poptávka, protože proč byste dělali něco, po čem není poptávka? Bude poptávka s rozvojem placeného poradenství, budete chtít dodat to, co ten poradce bude chtít prodávat. A bude chtít prodávat pro klienta to nejlevnější a nejkvalitnější řešení, což budou indexy, anebo kvalitní aktivně řízené fondy s nižšími náklady. Mm-hmm. A je skvělý, že vy vlastně můžete dneska po 20 letech ty poradce učit, jak dělat placené poradenství. No, přesně, můžu. Je to takový, ne, je taková vzpomínka, no. To je pravda. Ale to je super. Já bych trošku od té Amundi ještě šel dál k vaší osobě víc teďka na chvilku. Okay. Jak vlastně vypadá váš běžný pracovní den jako zástupce šéfa obchodu? Hodně. Každý den se snažím poslouchat podcasty. Proto jsme i tady, Michale, protože já vám strašně fandím. Já si myslím, že to je úplně super projekt. Ale jsem malinko, nejsem nezávislý, protože já si myslím, že 80% informací, které já přijímám, tak jsou podcasty. Mám vybraných několik, které se snažím poslouchat každý den. Máte nějaký tip? A
Každý den se snažím poslechnout Bloomberg, Surveillance, Mad Money s Jimem Cramerem, to není úplně šálek kávy pro každýho. Wall Street Journal má super podcast, BBC, a pak jsou dva podcasty, myslím, že Money for the Rest of Us je pro finanční poradce úplně špičkový, jsou dva. Takže mám nějakých 6-7, ale jdu i s přesahem, zajímají mě jiné věci, trošku technický, technologický, zdravotnický, psychologický, takže těch podcastů, co mám nacvakáno v telefonu, bych řekl, že je dneska tak 20, ale poslouchám to, že každý den něco poslechnu, jsou tak 3-4, jako minimálně hodinu, hodinu 20 mám denní příjem z podcastu. A kde posloucháte? V autě? V autě, vždycky v autě. Doma to nedávám, ani nechci, upřímně ani nechci, je to vždycky v autě. Mm-hmm. Tak krom poslouchání podcastu děláte tak to, co? Tak tím, to jsem popsal, tím jsem popsal cestu do práce. A kolik jezdíte do práce? Je to různé, ale... Jste tam teda na pátou? Ne, to už ne. Si vždycky s manželkou rádi vypijem spolu šálek čaje a proberem všechno, takže máme takový rána společný, takže to já bych se jako to neochudil, takže většinou se vydám do dopravní špičky, takže mám pak víc času na podcasty. A kdy začíná v Praze dopravní špička? To je trošku posunutý. 7:38, tak nějak to je kolem 8, nevím. Já tak před tou 8 vyrážím a v těch 35-40 minut jedu do práce. 45 minut jedete do práce. A čím díl, tím líp, tím víc toho. Stihnete podcastu. Že pro mě dopravní situace není žádný stres. Jedete ve 2 odpoledne, no a se omlouvám. To je... Michale, nejlepší čas byla zácpa na D1, vždycky, když jsem někde zkysil na dvě, tři hodiny, tak jsem se připravil na 2 zkoušky do školy, že jo. to je trošku výhoda malinko té sluchové paměti, že mě to opravdu, ta sluchová paměť je pro mě příjemný zdroj informací. Ne každý to tak má, někdo musí číst, někdo musí sledovat, mi stačí poslouchat. Bo ne, že by stačilo, ale jako vyhovuje mi to. Takže se jazyky učím třeba poslechem. A v kolik vstáváte ráno? Já jsem tady měl pár hostů, většina z nich se shodlo, že je dobré vstávat. Jo, mezi pátou, šestou. Takže když se ptáte na ten režim, mezi pátou, šestou snažím se trošku si zacvičit. Čikung, nevím, co to. Někdo si pod tím představí tai chi, někdo jogu, prostě tenhle ten typ cvičení. A jak dlouho takhle cvičíte? Snažím se aspoň 3/4 hodky. 3/4 hodiny? Ideálně by to chtělo tak hoďku a půl, ale nejde to. Šlo to dřív, teď to nejde tolik, ale snažím se pak... A cvičí, a kde cvičíte? Doma. A jako v jaké místnosti? A máte nějakou takovou tu... Dečku. Dečku. Kobereček. No. Máte vyhrazený místo domácnosti, kde cvičíte čikung. A snažím se nějakým způsobem spíš přes tu duševní hygienu protáhnout tělo, mysl a nějak se uvolnit. A myslím si, že to je hodně důležitý. A pak máme trošku takový ten čajový rituál s manželkou. A snídáte? Pak snídám, snažím se snídat relativně i zdravě. Pak vyrážím. Nedá se mě nezeptat, co to znamená. No, hrozná nuda. Mysli, mango, borůvky, jogurt. Mango a borůvky? Mango, borůvky, v lednu. Ananás. Pak to je skvělý. No, Maruška natrhá vždycky. Jo. Já jsem totiž, já se ptám i proto, protože jsem kupoval jako dárek mámě knížku od Margit Slimákové o právě jako životním stylu. A ona se zabývá výživou a právě tam potom psala, zrovna když to otevřela máma, tak tam četla, že když na snídaní jí nějaký ty cereálie, takže to je jako kdyby se lakoblich, tak se tomu smála, že je to relativní vlastně to, co vlastně vůbec znamená jako zdravá snídaně. Je to relativní. Já teda fakt, že kupuju ty cereálie bez cukru a bez těchto těch věcí, snažím se to trošku i hlídat. Vím, co přesně myslí paní. Nejsem v tom žádný expert, ale tak nějak se to snažím zvládnout. Pak teda těch 40 minut podcastu, pak většinou v práci, protože povyřizujete e-maily, já si dost chystám věcí, jsou různé meetingy, prezentace. Je to takový ten stream, kdy vlastně máte na starosti toho distributora, takže vlastně je to nějaký typ podpory produktů, služeb, co ty lidi očekávají, takže
je to takový denodenní, je to taková kombinace operativy a strategie, kdy vlastně částečně děláme na nějakých projektech, vymýšlíme, jak udělat institucionální biznis, vymýšlíme, jaký produkty dodat, to je jedna věc, a pak jsou ty denodenní věci, má se vám kalendáře plní tréninkama, obchodníma schůzkama, tak se na to musíte vždycky nachystat, připravit, takže taková klasika. A plní vám to asistentka, no máte svou asistentku? Mám asistentku sám sebe, takže jsme v nějakým takovým, máme sales support děvčata, který nám hodně pomáhají, ale kalendáře si tak nějak plníme sami. Mm-hmm. Takže se, protože měl jsem tady Ivana Špiraku se třeba, mm-hmm. tak ten říkal, že asistentka mu vždycky dá nějaký schůzky, jak jsem se ho ptal, jestli když se podívá do toho kalendáře, tak tuhle schůzku zrovna nechci. Ne, to tak ne, tak to nefunguje. Takže si to plníte sám. A kdy teda končíte v práci? A pořád máte ten režim, že pracujete do čtvrtka jenom? Ne. Nebo když už jste tady v Praze, tak... To skončili. Po 13 letech jsem se musel navyknout na plnohodnotný pětidenní. Takhle, já jsem neměl pocit, že bych měl třídenní víkend. Jo? Abych to tak nechtěl úplně. Já to nějak moc nerozlišu, takže mám to flow tam nějak plyné. Ale takže teď ano, do kanceláře chodím i v pátek. Mm-hmm. A v kolik teda končíte? To bylo těžší, se na to musím říct, že se... Zvyknout. To si ještě zvykáte, ne? To není zas tak dlouho. Není to zas tak dlouho, ale tak standardně se končí kolem 6, někdy dřív, někdy později. 6 hodin plus minus... Spíš plus. Takže třeba v 10 večer už vás nevidíme v kanceláři, to už máte za sebou. To už fakt ne. Dřív jo, ale ne. Mm-hmm. Snažím se najít i tu rovnováhu, prostě dát to, tohle patří firmě, tohle patří rodině, tohle patří mně. Jo? Prostě triangle, klasický triangle. A pak co? Tak skončíte v práci, hodinu zase domů, takže hodinu podcastu. Hodinu podcastu, snažím se, jsou i nějaké věci, kdy nějaký třeba trénink, nebo si nějak zacvičit, nebo takhle jsou režimy. Buď se to snažím udělat místo oběda, nejít na oběd, ale třeba si zacvičit. No, jako do fitka, nebo ten qigong zase? Nebo... Většinou tady ty obědovy jsou většinou fitka nějaký, ale spíš workouty, takové ty skupinové lekce typu TRX, workout, funkční trénink, není to o tom tahat, nebo se jít zaplavat třeba. Jo, ale to se trošku snažím malinko to... To mě vždycky fascinovalo, já nesnáším, že se v průběhu dne musím jako spotit, pak se musím osprchovat, zase oblíknout do toho obleku, tak to vám jako nevadí, ne. Takhle úplně to ne. Přehodit ne. A ne. Vrátit se zase do pracovního ne. režimu. Vůbec ne. Naopak bych řekl, že mi to i vyhovuje. A takže to je takový běžný, já bych řekl, normální režim. Mm-hmm. A večer? Zkuste nám prozradit, spoustu posluchačů si bude říkat, že si nedokážu třeba ani představit, že Petr Šimčák si sedne večer na sedačku a zapne televizi třeba. Ne, tak na sedačku si sednu a musím teda říct, že televizi nezapínáme, nejsme televizní typy, takže my si hrozně vykládáme. Mm-hmm. Jako my jsme takový typy vykládací, takže jako probíráme, kde co. Občas se doma ukáže i dcera, takže i s ní. A já jsem takový vykládací, jednoduchý. Já chodím relativně brzo spát, protože já opravdu jako to ranní vstávání není budíkem, to je biorytmem, takže mě i vyhovuje. Tak vy už máte velký děti, takže ti vás nebudí máme asi. Velký děti, ne, ty rozhodně nás nebudí. Ti nás naučili, když byli malí, vstávat brzo, ale teď už nás fakt nebudí. Takže už vlastně začínáte v té třetí etapě toho života. Je to tak, no. Vlastně teď si zase začnete užívat s tou manželkou tak jako před 20 lety. No, to je super. To je super. Tak den bychom měli shrnutý, mm-hmm. váš. Možná ještě mě napadá, když jste hodně trávíte čas v autě, mm-hmm. Tak mě běžela dneska otázka i v čem Petr Šimčák vlastně jezdí, protože pokud jste hodně na cestách, tak musíte mít pohodlný auto. Mám pohodlnýho Supika, Superba, Laun Clement, jako je to mm-hmm. příjemný. Před tím Supem jsem měl Audi Q5, takovou mm-hmm. tu větší, musím říct, že ten Super je to lepší. Větší Q3. No, větší. Je to blbý, ano, než i menší Q7. Q5 super, perfektní auto, ale jako ten Superb je prostě lepší. Jo? Je lepší. A to máte firmní? Firmní auto. Firmní, takže jste, a můžete si třeba vybírat takhle ve firmě? Roman jezdí v čem? Máme nějaké limity, Roman má taky Superba, předtím měl taky Audinu a měli jsme nějaké limity, spíš finanční, do které se vejdeme a měli jsme ty značky, všechny naše
auta byly by Škodovky nebo Audi nebo Volkswagen. Mm-hmm. A můžete si vybírat, nebo vám jako řeknou, hele, tady prostě ty dostaneš Superba. A... Ne, tam jako se v tom v rámci toho limitu bylo relativně. A já teď přiznám si, že nevím úplně, jak je to teď, protože já mi ještě dlouho toho Supa, než... Už nejezdím tu D1 tak rychle, abych měnil auta tak často. Takže už se přiznám, že ani teď nevím přesně, až budu chtít nový auto, co se dozvím, ale... Mm-hmm. Ale je to, bylo to jako poměrně v pohodě. Mm, takže Porsche nerozdávají třeba? Ne. Angličáka si můžete koupit. A CEO Amundi taky jezdí taky v Superbu? On jezdí v tramvaji, ale... ale tady v Praze jezdí hodně lidí, ale v tramvaji, no, že? Je to tady, rychlejší tady, a lepší, ale... Tady si na to nikdo nehraje. No, přesně. Ale v čem má jako služit? Já nevím, myslím, že máš... Ale řekl bych, že Škodovku taky, ale taky. Fakt nevím teda. Mm. Dobře, tak půjdeme od vašeho osobního mm-hmm. života zase k investujícím, mm-hmm. k investování. Vy jste, teď si to jenom tady musím najít, v roce 2015, tak jste úspěšně zakončil, jste si vystudoval další školu, mm-hmm. Opět Masarykovu univerzitu, ale tentokrát fakultu filozofie a vlastně máte vlastně titul z psychologie. Ano. A vy se hodně zabýváte i tou behaviorální mm-hmm. ekonomií a psychologií investování, hodně i o tom vlastně přednášíte a podobně, což je takové příznačné téma, protože si povídáme vlastně v lednu 2019, mm-hmm. kdy vlastně před pár týdny započala nějaké výprodeje na akciových trzích, nějaké korekce, hodně lidí, odborníků, teďka zase jako panika, že přijde krize, nepřijde krize, je to jenom nějaký výprodej, je to dočasný, není to dočasný a hodně vlastně teďka začíná se objevat nějaká panika. Mm-hmm. Pracovat vlastně s emoce, mám to prodat, nemám to prodat, mám nakoupit, teď jedna strana říká kupte, druhá, prodejte, jo. Krásný trh. Tak vlastně, jak vy se musíte v tomhle úplně vyžívat. Co tady na tomhle vlastně pozorujete a je něco třeba, co byste doporučoval mm-hmm. jak investorům samozřejmě, jak se v této chvíli vlastně chovat? Já bych řekl, že já to vezmu teda trošičku ze široka. Zkuste. A nevyžívám se v tom. Je to přeci jenom, mám tam, řekl bych, že v tom mám trošku empatii právě ve vztahu k klientům, ve vztahu k distributorům, který třeba tohle vnímají víc, třeba stresově, že jsou pod stresem, takže kdybych řekl, že se v tom vyžívám, tak by to bylo takový cynický. A je to tak, že se ta psychologie, ekonomie krásně potkává. Já jsem vlastně k té myšlence, já jsem právě na ní přišel, když zbankrotoval Lehman Brothers, já jsem takhle jezdil po D1 a byl konec světa a všichni řešili úplně jako šílený věci. Tak jsem si říkal, že mi v tom vzdělání něco chybí. Takže jsem se přihlásil na přijímačky na psychologii, dostal jsem se, vlastně jsem tu školu vystudoval, musím říct, že jsem z toho byl nadšený. Jako fakt mě to hrozně bavilo, včetně biologie, neurologie, včetně tady ty farma, klinika, to, co vlastně nedělám a nikdy dělat nebudu, tak mě to hrozně bavilo. Ale protože už jsem zůstal na zemi, tak jsem si řekl, v čem to můžu aplikovat v praxi, kromě toho, že člověk možná bude víc mluvit a méně poslouchat, anebo víc poslouchat a méně mluvit, podle toho, jaká je situace, že jo, někdy musíte víc mluvit, prezentace, přednášky, někdy je dobrý poslouchat. Takže to jsou ty věci, které možná pro ten osobní život víc naslouchat, umět to přijímat, ty informace ve struktuře myšlenkových bloků a emočních bloků, které třeba jsou známé, mají nějakou strukturu, ale když to člověk nemá nastudovaný, tak to samozřejmě taky cítí, ale nějak v tom tápe. Takže v tom to trošku pomohlo. No ale pak jsem si řekl, no a behaviorální finance, to je vlastně tam, kde se ekonomie potkává s psychologií. Takže jsem i diplomovou práci psal na behaviorální finance a dělal jsem takový výzkum, na který jsem pyšný, protože vlastně všichni víme, že jsme konzervativní. Já nesnáším dělení investorů na konzervativní, balancované, dynamické. Já jsem v životě neviděl balancovaného ani dynamického investora. Nikdy. Jenom možná portfolio, ale to konzervativní jsme všichni. A vlastně Daniel Kahneman, který je
nositel Nobelovy ceny za ekonomii v oboru behaviorálních financí, přišel s takovým konceptem koeficient averze ke ztrátě. Velmi zjednodušeně, když proděláme 10%, tak nás to bolí 2 až 3x více, než jakou radost nám přinese zisk 10%. A to je ta podstata konzervativnosti, averze ke ztrátám. A je toho mnohem víc, ale tohle je takový koncept. A já jsem vlastně tu jeho otázku, kterou on zjišťoval, tenhle ten koeficient, použil a ptal jsem se, a měl jsem vzorek asi 800 finančních poradců a bankéřů, jsem jim položil stejnou otázku a ten koeficient averze ke ztrátě v české komunitě, české a slovenské, mi vyšel 2,5. Úplně stejně, jak všude ve světě. Takže Češi rozhodně nejsou konzervativnější než zbytek světa. Ale to by možná stačilo na tu diplomku, ale já jsem o to chtěl trošičku víc. Takže jsem těm stejným lidem položil druhou otázku. A jak si myslíte, že by na to odpověděl váš typický klient? A průměrný koeficient averze ke ztrátě typického klienta v hlavách finančních poradců je 6. Takže my víme, že jsme všichni konzervativní, ale finanční komunita si myslí, že jejich klient je konzervativnější, než ve skutečnosti je. Nebo jinak, že je konzervativnější. A otázka, a je tomu tak. Takže já jsem pak měl skupinu, ne moc velký statistický vzorek, ale nějakých 40 klientů, kterým jsem položil stejnou otázku a koeficient averze ke ztrátě je 2,5 u těch lidí. Takže vlastně finanční poradci říkají, no moji klienti jsou konzervativní a já na to řeknu, já vím, že jsou, ale nejsou tak, jak mi to demonstrujete. A pak to B, co jsem mohl položit těm 40 investorům za otázku, tak jsem se jich zeptal, a teď mi napište na druhou stranu, co si myslíte, že by odpověděl váš finanční poradce, kdybych se ho zeptal na to, co tam napíšete vy. Tak přemýšleli a říkali, aha, výborně. A ti klienti napsali číslo, které odpovědělo zhruba 1,5. Takže vlastně finanční poradce si myslí, že jeho klient je mnohem konzervativnější, než je. Klient je stejně konzervativní jako úplně všichni, ale klient si myslí, že finanční poradce si myslí, že on je mnohem větší hráč. A teď si představte situaci, že sedíte s klientem a probíhá nějaká komunikace, verbální, neverbální. Ve vaší hlavě jako finanční poradce, on je konzervativní, on je to, musím nějak opatrně, blablabla, jak já mu to vysvětlím. V hlavě toho investora běží, on si o mě myslí, že já jsem nějaký hráč, spekulant a to, tak já se radši budu tvářit tak a tak. Jo. Takže a tady vzniká ten základní problém, důvěra, nedůvěra, co si radíme, obchodujeme nebo radíme, co vlastně děláme, jak to má vytvořit. Takže tady si myslím, že je prostor pro další obrovskou práci, protože v rámci třeba té diplomky, já jsem shledal různé zdroje, mě úplně šokoval výzkum State Street Banky z roku 2014, který oni dělali mezi investory. A z toho výzkumu vyplynulo, že 93% klientů vlastně si myslí, že si jako nejlíp poradí sami, že vůbec nepotřebují radu odborníků a že to, co se jim kdy v životě povedlo v investicích, tak byl důsledkem jejich rozhodnutí, rozhodně ne té odborné rady. A když tohle dáte všechno do kontextu, tak je to primárně o té důvěře. Úplně na tom začátku je to o té důvěře. A pak můžete jít do dalších a dalších detailů, ale já jsem právě, pokud jste se ptal třeba, kde jsem byl v různých projektech, v různých produktech, co, tak pokud bych chtěl něčeho ještě dosáhnout v tomhle oboru z hlediska nějakého konkrétního projektu, já bych strašně rád, aby díky třeba něčemu, co přinesu, aby zmizela potřeba investičních dotazníků. Kdybych dosáhl toho, že by se přestali používat investiční dotazníky v současné podobě, tak bych to považoval, že se mi něco povedlo. Protože podle mě je to dneska jeden z nejdůležitějších dokumentů, který má dneska nejhorší a nejzbytečnější podobu. A já řeknu konkrétní příklad. Dneska vezmete investiční dotazník, který všichni musíme vyplnit a je plnohodnotně odpovídá regulaci. Já se tam klienta vůbec nezeptám, jaký chce nebo očekává výnos. Jak může vzniknout nějaká důvěra, že to, co spolu řešíme, má smysl, je pro mě, i když nejsem žádný odborník, když se vlastně mě jako klienta nezeptáte, jaký chci nebo potřebuji výnos. Vy se mě ptáte, jaký snesu rizika a jestli jsem dynamický nebo takový nebo makový, ale vůbec v tom dotazníku není otázka na výnos. Takže bod 1. Bod 2. Investiční horizont.
Většina dotazníků 0 až rok, rok až 3, 3 až 5, 5 a více. To jsou 4 zbytečné otázky. Tam jako do 5 let vůbec o nic nejde. Do 5 let jsem buď střadatel, nebo spekulant. Ale rozhodně nejsem investor. Takže jako a argument jenom klienti většinou říkají 3 až 5 let, protože co já vím, co bude za 3 až 5 let, tak doháje, jak to souvisí s investováním, proč si beru hypotéku na 20 let. To přeci s investičním horizontem nemá žádnou souvislost. Ale když se udělá 3 až 5 let, tak pak to řešení je vlastně nesmyslné. Mm-hmm. Protože ten člověk to ve skutečnosti nepotřebuje, ty peníze třeba 15, 20 let nebo část z nich. Část jo, část ne. A je to úplně jiná konstrukce, co je konzervativní. Akcie jsou na 15 letech nejkonzervativnější a nejbezpečnější a nejvýnosnější třídou aktiv. Na 5 letech ne, na roce už vůbec ne. A přitom je to pořád ten stejný trh. A kdo to vymýšlí? No to by mě taky zajímalo, kdo to vymýšlí, ale prostě takhle tak prosím, ty dotazníky jsou konstruované. Prosím vás, kdyby někdo věděl, kdo to vymýšlí a kdo to vymyslel, můžete nám napsat. Všichni jsme to vymysleli. Já bych řekl, že jsme to vymysleli a tolerovali všichni. A bod 3, co v tom je, pak je nějaké vyhodnocení a vy se dozvíte jako investor, že jste buď konzervativní, nebo balancovaný, nebo dynamický. Jasně. No nejste. Takže já, kdybych byl koncový investor, tak i kdybych tomu nerozuměl, tak někde v míše, někde prostě v podvědomí, já nemůžu mít důvěru v někoho, kdo to se mnou tohle, to prostě celý je špatně. Takže já bych si představoval investiční dotazník díky umělé inteligenci a díky tomu, co se tady chystá, vlastně jaký je ten technologický vývoj, vlastně dynamicky se měnící, učící v čase, který bude sledovat moje transakce na účtech, moje posty na sociální síti, moje lajky, moje transakce v investičním procesu, co prodávám, co kupuju. A vlastně by měl se ten systém být schopen naučit, co je vlastně moje skutečná riziková tolerance. A vlastně celý ten self-reporting, investiční dotazník, že tady vyplníme pár nesmyslných otázek, tak to si myslím, že by mohlo úplně zmizet. Tak na tomhle tom bych si dokázal představit, že třeba nějaká budoucnost, ta technologie by nám mohla v tom i pomoci. Ale jak z toho ven teda dneska, pokud je to tak, jak to je a musí s tím ten poradce teda pracovat, tak jak s tím klientem teda? A v prvé řadě udělat tu analýzu tak, abych zjistil, jaký ten, jít přes finanční plán. Jsou finanční plány, které jsou vlastně dobře postavené. Potřebujete takhle, jednoduchá odpověď, finanční plán. Tam musíte řešit očekávaný výnos, potřebný výnos, vícero investičních cílů, vícero investičních horizontů. A taková typická otázka, když třeba řešíte hodně velké portfolio už někoho, kdo je, řekněme, finančně nezávislý nebo bohatý, tak noční můrou bohatých lidí není volatilita na trzích. Noční můrou je riziko změny životního stylu. Takže vy vlastně potřebujete, když máte portfolio v objemu 50, 100, 200 milionů korun nějakého investora, tak první, co musíte zjistit, je, jaká část peněz musí být investována tak bezpečně, aby bez ohledu na to, jestli je někde nějaká krize nebo cokoliv, tak tahle část nesmí být nějak ohrožena. A překvapivě to není celých 100% majetku. A vy musíte tuhle část alokovat ultrakonzervativně, i když je to na 15-20 let horizont. To je prostě takzvané portfolio suchu a bezpečí. Tam alokujete tuhle část a pak vám ještě pořád zůstává poměrně dost. Tady mám nějaký střednědobý horizont, tady nějaký dlouhodobý, tady nějaký mezigenerační přesun, tady může být klidně i spekulativní část portfolia. A takhle to vlastně rozkládat a v konečné fázi vám vyjde portfolio, když se podíváte na průměrnou alokaci dolarových milionářů po světě. A těch lidí dneska reportuje asi 18 milionů lidí, kteří reportují svá portfolia do nějakého sběrného systému, který můžete na internetu běžně si otevřít. Takže když se kouknete, jak alokují peníze dolaroví milionáři, tak tam vidíte zhruba 28, necelých 30% jsou akcie, pak jsou cash, dluhopisy, nemovitosti 20%, alternativy 10%. Takže vidíte balancovaná, smíšená portfolia. Ale to není, že by to bylo dogma a správně, že správně je balancovaný portfolio. Není. Správně portfolio, který splní tu potřebu a cíle těch lidí a jde se právě od podlahy. Jde se od té potřeby, ta Maslowova pyramida, kterou vlastně Maslow nikdy nevymyslel, ale je to Maslowova pyramida. Jdete po těch základ, on vymyslel ty základní potřeby, ale ne tu pyramidu. A
vlastně musíte uspokojit to bezpečí a takhle, když to se skládáte, tak výsledek je balancovaný portfolio. Ale když ho předložíte někomu, tady máte balancovaný portfolio, protože jste balancovaný investor a en bloc, tam není tam, nejsou tam ty mentální určité rozdělení, tak najednou řeknete, portfolio kleslo o 6% a ten člověk se vám zapotí. Ale když vlastně jsou tam i tyhle ty mentální účty, tak na tom, i v té krizi portfolio sucho a bezpečí je v plusu. Portfolio dynamické je minus 10, minus 15%. V celku je ten člověk minus 5, minus 6, ale je úplně v pohodě. Mm-hmm. Jo, takže tam se potkává právě ta psychologie, ekonomie, tyhle ty věci. A potkáváte se s tím, že s tím takhle pracují dneska poradenské firmy? Málo, velmi málo, ale jsou jako ve světě všude, ano, jako ten trend je. A protože tak, jak vám technologie rozvinula už, tak jak třeba indexové investování snížilo poplatky v aktivním managementu a ten biznis se výrazně mění a v téhle fázi je určitá vlna vítězství toho levného indexového investování, ale pořád se dneska indexuje 25% trhu, zbytek jsou aktivní peníze, takže to zdaleka není ještě tolik. Ale ten trend je jasný, tak stejně tak se bude indexovat, zlevňovat finanční poradenství, finanční zprostředkování. Ten, který staví svou odbornost na to, že vybere klientovi nejlepší fondy, udělá mu dobrý finanční plán, udělá mu dobrou asset alokaci, sjedná dobrou hypotéku, dobrou pojistku, tak to vám ten robot udělá taky. Už dnes. To je jenom otázka času, kdy ten robot bude mít hezký smajlík, hezký úsměv, možná podobu člověka, lidi ztratí strach a najednou zjistí, že ta přidaná hodnota, takže to bude mít tlak na snížení odměn za poradenství, tak jak klesají fíčka poplatky z aktivních fondů, tak vlastně budou klesat odměny z tohoto, ale zároveň ta robotika bude umožňovat poradci obsluhovat větší množství klientů za stejnou kvalitu, ale za levnější peníze a bude větší nárok právě na tu emoční inteligenci, schopnost poslouchat, soft skills, coaching. Minimálně příštích 50 let. Časem možná vám i ten robot dá tu emoci a ten coaching a to bezpečí, ale toho bych se teď nebál. Teď vám ten robot dá tu racionalitu, tu odbornost, tu rychlost. To je otázka několika málo let. My jsme se tady o tomhle bavili i s Mojmírem Urbánkem, historicky naší první epizodě. A právě mě i jako robo-advisory, jako takový, tak mě docela zajímá. Vy jste to téma nakousl. Dneska je to zase módní věc. To znamená, že kdy ty portfolia jedou podle nějakého algoritmu, vlastně Pavel Kohout a Aleš Michl, tak založili vlastně fond Quant, která jede na základě nějakého algoritmu a podobně. Ve světě těch fondů už samozřejmě, který jedou podle nějakých matematických modelů, je jako tisíce. Takže jaký vy máte názor na to robo-advisory jakoby pro toho koncového zákazníka? Můžeme třeba zmínit v České republice, tak třeba, nevím teď, jak to mám nazvat, ona to není aplikace, ale portu.cz, kterou vlastně, co provozuje Wooten Company, tak ta taky vlastně dělají nějaký jako robotický poradenství, nebo jede to podle nějakého algoritmu. Takže vy tvrdíte, že tohle je teda budoucnost. Mě ještě zajímá teda, jak se na tohle připravuje třeba Amundi, protože této asi vezme taky část zisku pravděpodobně. A to musíme rozlišit na několik oblastí. Právě jak jste zmiňoval ty robotické fondy, algoritmické fondy, to není žádná novinka, to už jsou tady roky, možná desítky let. A ten počítač je v tomhle rychlejší, je racionálnější, pomáhá v určité fázi. Všechny indexové fondy jsou robotické fondy, v podstatě, že jo, ani nepotřebuje žádného portfolio manažera. Takže jedna věc je, co vám ta technologie umožní na té exekuci vlastně, ale to není umělá inteligence, to není vlastně nic, to jenom člověk něco naprogramoval a využívá techniku. To jsou úplně odlišné věci. Tam, kde to začíná být zajímavý, pak pro toho koncového investora je opravdu, kdy vlastně se to posune i na úroveň toho třeba komplexního finančního plánu a asset alokace a možná nějaká
inteligence, která hlídá vaše chování, vaše reakce, snaží se třeba i předvídat na základě samoučícího se mechanismu, co jste dělal v budoucnu, aby vás třeba trošku upozornil. Teď se na trzích děje něco a na základě toho, co se dělo v minulosti, a já vidím, jako já robot vidím to, co jste dělal v minulosti, možná, že teď se blíží doba, kdybyste mohl reagovat takhle, tak vás na to dopředu třeba upozorňuji. Teď to trošku zjednodušuju, ale to je ten typ té umělé inteligence, která by vlastně s vámi pracovala trošku dynamicky. Jak to si myslím, že je otázka, která už probíhá, to už se děje, to se bude dít. A to bude vlastně přínos. Jenom to bude zvyšovat náročnost na finančního poradce, na jeho, kde bude ta jeho přidaná hodnota. Jako když ten algoritmus vám už vybere ty fondy, vybere tu alokaci, spáruje vlastně vaše investiční cíle se správnou asset alokací. Dneska vy řeknete, chci vydělávat tolik, snesu tolik, mám tenhle ten horizont, tak vám odborník řekne, fajn, tak to je 40 akcie, 50 dluhopisy, 10 nemovitosti. To je všechno dneska primitivní výpočet. Jako. A to bylo primitivní výpočet před 10, 15, 20 lety, tam se nic nezměnilo. Co se mění je, že ty technologie dneska se víc a víc retailizují a komoditu. Víte, co myslím? Stává se z toho komodita, takže bude tlak na to, že to bude dostupný a jednoduchý. A bude to chytřejší a chytřejší. A pak si na jednost, a ptal se právě co Amundi, takže Amundi právě v těch nástrojích a v těch tools vlastně řeší ty onlineové věci, kdy opravdu na pomalu kliknutí tlačítka vlastně vy si projdete celým, řekněme, dotazníkem, nástrojem, cílem, dostáváte se k těm konkrétním řešením a vždycky jenom odklikáváte a vlastně pak dostáváte i třeba kompletní portfolio. Já jsem to viděl právě kolegové v Paříži, nám to ukazovalo až na úrovních konkrétních produktů, včetně ETF fondů třetích stran, fondů Amundi. Jo, takže tam tím směrem jdeme a za to je nějaká, to je nějaká služba, za kterou se ale platí. Takže vlastně ono to není, že by vám to úplně kanibalizovalo. Když to uděláte dobře, tak vám to přidá to fíčko, ale zase, jak se to bude zvyšovat a rozrůstat, tak bude zase tlak na to, aby to bylo levnější a levnější, protože to všechno bude jednodušší a dostupnější. To znamená, že ti klienti třeba nebudou hledat poradce na to, aby jim doporučil konkrétní akci nebo konkrétní fond, rozhodně ne. Spíš vytvořil teda finanční plán, dal to do nějakého konceptu, a byl i takový jako... A já jsem přesvědčen, že v dohledné době ten finanční plán bude komoditizovaný. Jakože ten koncový klient bez nějakého výraznějšího vzdělání bude mít schopen právě tu aplikaci toho robota, který ho tím finančním plánem provede. Takže tohle není tak jednoduchý, ale je to podle mě blízká budoucnost. A pak vlastně, kde je ten lidský kontakt? Kde je? Prozraďte nám. To bych taky rád věděl, kde bude ta přidaná hodnota. Já si myslím, že pořád je to o nějakých těch emocích typu strach, důvěra, potřeba komunikace. To vám vlastně ta technologie ještě dlouho nedá. Takže obejmout, zajít s ním na zmrzlinu a... Uklidnit třeba v těch těžších situacích, nejenom, že vám přijde mail, že neprodávejte, protože se to nedělá, ale opravdu zavolat, dát si schůzku, probrat to. Většinou, když to racionálně zhodnotíte, tak jsou to zbytečné věci. Ale emocionálně jsou naprosto nezbytné. A hrozně, hrozně dlouho ještě vám ten robot, ta umělá inteligence nedodá tu emoční, to soft, tu stránku, kterou ten člověk potřebuje na ty banální, primitivní pudy. Takže tam si myslím, že víc a víc bude ten... Vanguard to nedávno spočítal, publikoval takovou práci, že vlastně přidaná hodnota finančního poradce díky behaviorálnímu coachingu může být zhruba 1,5% ročně. Když máte třeba 10-15 letý finanční plán a máte dobrého poradce, anebo ho nemáte, tak oni spočítali, že díky třeba behaviorálním coachingu v krizových situacích uklidnit, nespanikařit, zůstat v tom plánu, dodržet to, neudělat ty chybné rozhodnutí. Takže vlastně, když se to celé spočítá, tak je to zhruba 1,5% ročně. To je hodně. To je výrazně víc, než je rozdíl mezi třeba aktivním a pasivním fondem. K tomu právě se oklikou dostáváme k té původní otázce, co by měl teda člověk dělat, když trhy padají. Na jedné konferenci, tuším, že Viktor Hostinský říkal, že doporučuje meditovat.
v tu chvíli, ale prostě nepanikařit a jet podle vlastně finančního plánu a držet se nějaké strategie. Přesně, pokud ten finanční plán byl dobře nastavený a dlouhodobě, tak trhy padají a trhy nepadají a trhy rostou, trhy stagnují, jednou je super období, pak je špatný období, takže nepanikařit, rebalancovat, to znamená, když máte nějakou strategickou alokaci, máte ji dobře nastavenou a ten plán má běžet, takže když vám nějaký trhy spadnou, no tak vám logicky ubude těch akcí, přibude dluhopisů keše, tak odprodám dluhopisy keše, přikoupím akcie, ne moc, ale dobalancuju. A zase, když vám ty trhy vyrostou příliš nadměrně, tak máte víc akcí, než je správně, tak je odprodáte. Takže jako to je ten behaviorální coaching, rebalancing, to je to, co se má dělat. Samozřejmě všichni jsme dlouhodobí investoři do prvního poklesu, a pak řešíme, co s tím. Je to přirozený, je to lidský, je jako náš mozek není nadizajnovaný na 10-15 let výhled. My to chceme všechno teď. Jo. To je nejsilnější lidská vlastnost, ale jedině ten čas a ta disciplína. Warren Buffett říkal, akciový trh je perfektní nástroj k přesunu peněz od netrpělivých k trpělivým. Nic víc to není. Na tom akciovém trhu můžete být buď investor nebo spekulant. Většinou je to dáno investičním horizontem a motivem. Krásný citát nedávno v podcastu jsem slyšel od Jima Cramera. Říká, akciový trh je úplně nejlepší nástroj na sociální mobilitu. Ukažte mi za posledních 100 let nějakou třídu aktiv, která by umožňovala běžnému člověku, lidem, normálním lidem zbohatnout. Jsou to akcie. Nejsou to nemovitosti, nejsou to dluhopisy, není to cash, není to spekulování. Pozor, není to spekulant s akciemi je dobrý, úspěšný jeden z 10. 90% z nich to platí. To není cesta, kterou by se měl vydat normální člověk. No, všichni normální lidé můžou být úspěšní investoři, protože dlouhodobě všechno roste. Ale důležité je to dlouhodobě. Krátkodobě to kolísá a jediné, co funguje, když jsou poklesy a propady, tak dokoupit, protože je sleva. Ale to už bylo tolik napsáno a řečeno, že to je správně a nikdo ještě nepřišel na to, jak to udělat, aby to ty lidi opravdu dělali. A tam je třeba hlavní přidaná hodnota podle mě finančního poradce v příštích ještě 50 letech. Mm-hmm. A vy říkáte, že akcie jsou teda základem investičního portfolia? Myslím si, že do 40 let normální člověk potřebuje vyřešit bydlení, to znamená nemovitost, mít kvalitní životní pojistku, protože to nejdůležitější je zdraví a potenciál vlastně fungovat a akcie. Budovat to pravidelnou investicí. Většina mladých lidí nemá těch peněz hodně, ale má nějaký příjem a má nějaký potenciál pravidelně investovat. Spořit si do peněžních dluhopisových produktů ve věku 25 až 45 let je podle mě úplná zbytečnost. A postupně. Maximálně tam mít tu rezervu nějakou tak, třeba. A přesně člověk potřebuje mít nějakou rezervu. Jestli je to 3 měsíce, 6 měsíců, 12 měsíců ročního příjmu, to asi záleží na nějaký pravidlo je 6 měsíců, ale to asi taky bych tady malinko řekl, že to individuálně záleží na každém, jak si kdo i věří z hlediska své odbornosti a schopnosti najít práci, tržní situace, že jo, někdo chce mi. Ale jo, řekl bych v průměru 6 měsíců platu je ideálně rezerva na cash, plus minus a zbytek normální smrtelník, diverzifikovaný globální akciový portfolio a propady jsou super, tak je sleva. Jediná věc, kdy to neplatí, pak v té taktice, ale na to ještě nikdo geniálně nepřišel, samozřejmě, že jsou na trhu situace, kdy to úplně křičí, že je to bublina, ale takovouhle situaci jsme naposledy viděli v roce 2000. Ta nebyla ani v roce 2007, kdy pak přišla ta krize. Tam vás žádná bublina nevarovala jako na trzích. A ani teď v tom roce 2017-18 to není jako, že by to byla bublina. To teď je nějaká situace, která je způsobená růstem úrokových sazeb, geopolitickou situací, obchodními válkami, nervozitou, hrozbou blížící se recese. To všechno v tom je. Ty trhy na to nějak reagují po nějakém masivním růstu, ale teď vás na tom trhu nevaruje od těch akcí, že jako je bublina. A v klidu to může jít o 20-30%. Já si teda osobně myslím, a to je soukromý názor, to není ani za Amundi, že zažijem na tom akciovém trhu poměrně velkou volatilitu a velký výprodeje, teď už ji zažíváme a myslím si, že ještě zažijem a že to bude vlastně způsobeno indexovýma a ETF-kovýma věcma. Protože každý je genius, že chce pasivní investování, když trhy rostou. Ale když ty trhy i klesají,
tak to jsou vlastně trošku i peníze, které jdou malinko s davem a vlastně násobí tu volatilitu. A my jsme tady ještě nezažili nějaký poklesy na těchto typech peněz. Takže já si myslím, že můžeme zažít i třeba ještě nějaké poklesy na trzích a ekonomika nemusí být žádná nějaká krize, recese. Jako jo, může být, recese bude, ale to vůbec nemusí být globální. Může to být zpomalení toho růstu. Už jsme si nějak odvykli na ten cyklus. Jako, a ten cyklus je normální. A je bohužel normální ne, protože by byly recese normální, ale normální je to, protože my neumíme zvládat růsty. Že jo? My jako lidstvo, jako lidi neumíme zvládat fázi růstu. Takže roste to, chceme víc, nezvládáme růst, takže se nafoukne něco, co se pak musí přirozeně najít nějakou rovnováhu. Ale primárně je to lidská nenažranost, nebo já nevím, jak to nazvat. Prostě chamtivost, která vytváří tyhle ty věci. A vy jste říkal teda akcie, tím myslíte podíl teda ve firmě nějaké, ale jak vy se třeba díváte na nějaký equity crowdfunding, který vlastně, dejme tomu třeba Fundlift u nás v České republice, který teda se poslední dobou mám pocit, že se spíše stává nějak takovým jako dluhopisovým portálem, než jako equity crowdfundingovou platformou, ale mají tam, nabízí tam nějaký podíly ve firmě formou nějakých certifikátů. U investorů je to poměrně oblíbený, jak se vlastně díváte na tohle, protože vlastně tady ty private equity investice, možná někdy vlastně venture kapitálový, i vlastně možnost v podstatě v nějaký seed fázi investovat jako retailový investor, jako drobný investor do takové firmy, tak byla vlastně deviza pouze velkých fondů, velkých hráčů, institucionálních investorů, hedge fondů. A dneska díky tady těm platformám se to otevřelo. Jak se vnímáte tady tohle? Vidíte to třeba jako trošku riziko pro toho drobného investora? Já vnímám, že je super, že existují platformy a díky technologickému pokroku se vlastně tyhle možnosti retailizují a zase se z nich stávají určité komodity, co bylo dřív pro exkluzivní věc, exkluzivní peníze z hlediska objemu, ale byl bych v tom strašně opatrný, protože bez ohledu na to, jaký je to objem peněz, tak je to typ aktiv, který vyžaduje ale mnohem větší sofistikovanost a mnohem větší odbornost. Jako, tak znamená, já jsem rád, že to je k dispozici. Neznám konkrétně ty platformy, abych řekl, že zrovna tahle je dobrá nebo tahle špatná. Ale ten princip, ten je dobrý, ten se mi líbí. Ale zase nemůžu stavět barák tím, že začnu komínem. Prostě musím začít základem. A základem je public equity. To znamená, a ne, že si vyberu ještě konkrétní akcie, ale myslím si, že správně z hlediska finanční hygieny a finanční gramotnosti začínám jako mladý člověk s prázdnou kapsou, velkýma snama a možná jsem, ta prázdná kapsa je z hlediska vlastní práce ještě prázdná, ale mám nějaké peníze, třeba jsem měl nějaký štěstí nebo něco, prostě mám něco od rodičů, cokoliv. Prostě mám nějaké peníze, ať už mám nebo nemám. Prvních 200 tisíc korun, když tak nějak přepočtu současnou úroveň majetku peněz příjmu, prvních 200 tisíc, to musí být globální akciový fond. Ať už indexový nebo aktivní, to záleží na filozofii, ale prvních 200 tisíc je globální akciový fond. Potom, a teď neřeším, samozřejmě musím mít pořešenou životní pojistku, pořešené bydlení, hypotéku a nějakou finanční rezervu. Potom, a žádný dluhy, žádný kreditní karty, žádný tyhle spotřebitelské úvěry, nic takového. Potom přichází do fáze, a do téhle fáze už třeba 80% lidí vůbec nemusí vstoupit. Ale já to doporučuju a radil bych to každému, aby si vybralo 10-12 kvalitních titulů. Ale opravdu jako dobrých bluechipových, zase z toho public equity trhu, žádný spekulativní nesmysl, ale prostě takový ty dobrý značky, takový ty dobrý úspěšný firmy. Teď nemůžu asi jmenovat konkrétní, protože nejsem v té pozici, abych mohl do éteru to pouštět, ale každý si to asi tak trochu umí představit, prostě bluechipový velký globální špičkový firmy. Tam, kde mě to, ale to už potřebujete trochu si analyzovat, mít nějakou jako na to názor, mít na to nějaký pohled. To je druhá vrstva. A třetí vrstva, vůbec se nebráním tomu, když i ten menší, objemově menší investor by mohl mít k dispozici equity crowdfunding přes právě equity venture capital. A to jsou prostě peníze, kde jako takhle o ně můžete přijít jako, a měl byste s tím počítat. A jako právě equity z mého pohledu je úplně společensky
nejhodnotnější uložení peněz. Jako když vlastně já si řeknu, že bych měl se svých úspor financovat právě equity, tak to je jako super. To je nejvýnosnější, nejrizikovější a podle mě nejhodnotnější. Vlastně dodáte nějakému business plánu podnikání kapitál, paráda. Ale to je ten komín na té střeše. To je už je ta pro normálního člověka, to jsou ty peníze, které jsou nejzajímavější, ale drtivá většina z nich je prostě ztráta. To jako, z které firmy se stane public equity a z které strany, která existuje tím, že ti akcionáři na tom vydělají, těch je menšina. Takže od toho jsou pak právě equity fondy, profici, který prostě dělají. Kdybyste si udělali analýzu toho, co dělá právě equity fond, než si koupí nějaký podíl v nějaké firmě, tak tvrdím, že normální člověk přes nějaký crowdfunding, nějaký výběr nějakého titulu se tomu ani zdaleka nepřiblíží. A v tom je ta chyba. Ale kdyby samozřejmě se k tomu chtěl přiblížit, teď to analyzoval, teď to vybíral, teď se potkával, řešil a třeba by ta platforma i dávala nějaké rady, že jo, nějaké doporučení, ale muselo by to být fakt jako profesionálně zanalyzovaný za nemalý peníze, za nemalý. To je všechno, to ta technologie umožní, takže super, já jsem za to nadšený. Ale to je ta nejrizikovější část investic. Je nejzajímavější, nejhodnotnější a pak fajn. Pak proč ne? A dá se nějakým způsobem kvantifikovat, já nevím, kolik procent portfolia nebo pro jak velké klienty. Mm-hmm. Protože, kolik třeba právě equity? Protože nebo třeba u nás máme fondy kvalifikovaných investorů, který vlastně začínají od 1 000 000 korun, pokud jsou registrované u nás v České republice. Jinak pořád platí vlastně, myslím, po Evropské unii nebo po Evropě ten limit těch 125 tisíc euro, někde 75 tisíc euro, to zase, aby toho nebylo málo, tak je to všude, tak je to všude jinde. Je to tak. A teď zase rostou fondy kvalifikovaných investorů jak houby po dešti, jako řešení vlastně na všechno pro bonitní klientelu a spoustu odborníků se trošku toho jako obává. Ne, tak upřímně je to nesmysl, protože fond kvalifikovaných investorů je nálepka, jak je oheň je dobrý sluha, špatný pán, to je tady to úplně stejné. Slovo FKI, fond kvalifikovaných investorů, není nic. To je schránka, která vám umožní naplnit investiční myšlenku a ta je buď dobrá nebo špatná. Buď je to nálepka na vlastně očištění nějakých daňových věcí, nebo je to nálepka na kvalitní strategii, nebo je to nálepka, přes kterou můžete realizovat úplně normální strategii, jako přes jakýkoliv fond. Takže to je, jak když řeknete ETF-ka. ETF-ka to taky není nic. To je na burze obchodovaný fond. A co to je? Akcie, dluhopis, index, aktivní? Co to vlastně je? To je to podstatné. A FKIčko zase, co dělá to FKIčko? Takže zpátky k tomu, jestli je nějaký optimální podíl na třeba ty alternativ rizikové věci typu private equity a venture capital. Já si myslím, že je, ale říká se 10 až 15%, ale to číslo je nesmyslný. A nenajdete, já jsem se tím, fakt jsem se snažil trošku to nějakým způsobem uchopit a není žádná správná alokace, ale když vezmete velký čísla, průměrný čísla alokace, tak je to někde kolem 10 až 15%. A když se podíváte na portfolio třeba milionářů, ale těch úplně mega velkých, třeba klub Tiger 21 je takový investiční klub, kde je 600 lidí s majetkem 60 miliard dolarů. Takže 100 milionů dolarů na jednoho. Ti mají zhruba 29% v právě equity v současné době. Takže vám to dává nějaký benchmark. Podíváte se na chudšího milionáře a zjistíte někde kolem 15%. Podíváte se na ještě chudšího člověka, pořád bohatého, ale chudšího, který si koupil za milion nějaký FKIčko na private equity a je to 10% jeho portfolia, 5% jeho portfolia. Tak to všechno je OK, ale vlastně není žádná správná alokace. Bavil jsem se s manažerem toho jednoho známého právě equity fondu, který sám říká klientům, já nechci víc než 10 až 15% portfolia. Pak jsem se bavil s manažerem fondu, který je fond fondů na právě equity, takže ten člověk se dostává třeba do 13 právě equity fondů a ten říká svým klientům, nedávejte mi víc než 10 až 15% portfolia. Už tady máte rozpor obrovský, protože nikdo neví. Takže někde tady panuje v éteru 10 až 15% portfolia. Ale ve skutečnosti se k té alokaci dá dopočítat. A je to přesně tou metodou. Kolik peněz musí být investováno bezpečně?
To není na private equity, to není na akcie, to není ani na nemovitosti. Kolik peněz chci mi tam, kolik musím, kolik chci a pak vám něco zbyde. A je logicky, když máte 100 milionů dolarů, tak můžete mít 80% v private equity. A není to špatně, protože ty vaše peníze vlastně pomáhají té společnosti nejvíc. Jako úplně upřímně, když si koupíte akcie Apple, Johnson & Johnson a Microsoftu, tak děláte dobře sobě, ale té společnosti už moc ne. Ale když dáte ty peníze těm garážovkám, tomu venture, tomu právě equity, tak to posouváte. Takže já jsem obrovským fandou právě equity, mně se to hrozně líbí. A když máte 100 milionů dolarů, tak si tam můžete dovolit, záleží na vašem životním stylu samozřejmě, ale můžete si tam dát dovolit 60-70%. A vlastně dneska by mi na to někdo mohl říct, ten Šimšák se zbláznil. A já říkám, jo, možná jsem se zbláznil, ale můžete si to dovolit a není to špatně. Ale většina lidí si to nemůže dovolit. A teď ten zákon velkých čísel, ten je poměrně dobrý a přirozený a dostáváme se k tomu poměru 10-15%. Ale je to vlastně bottom-up, není to jako zvrchu nalajnovaná správná strategie. Ta podle mě neexistuje. A co potom třeba klient, když vezmu rodina, která má 5 milionů korun? Tak vůbec dělat vlastně v portfoliu nějaké FKIčko na private equity? Podle mě ne. Podle mě ne. Dobře. Vy máte nějaké investice v private equity? Bohužel ano. Proč bohužel? A protože se to nebyla to úplně investice vyloženě za tím výnosem. Byla v tom částečně výnosová myšlenka, částečně trošku charita, částečně trošku podpora. A šel jsem do oboru, kde ty peníze se nemusí úplně ztrácet, ale není úplně hlavním motorem to vydělávání. Takže já jsem relativně významnou částí našeho majetku se zúčastnil téhleté investice a není to úplně to, co jsem si o toho představoval. A co to byl za obor? Je to školství. Mm-hmm. Je to školství, mm-hmm. Takže není to jako špatně, ale právě equity... Tím myslíte vlastně teda ten podíl v té škole? Mm. Mm-hmm. V právě equity je hlavně riziko lidí. Mm-hmm. Potřebujete přesně vědět, s kým co děláte, proč to musí být přesně nadefinovány pravidla. Přesně to je největší chyba, když vlastně tohle to se podcení. A já myslím, že jsem to trošičku podcenil, protože jsem si myslel, že tam zvládneme něco víc na těch vztazích a nebylo to úplně. A já myslím si, že jako... A budete to exitovat, nebo teď je to v jaké fázi? Je to funkční a není to na exit, protože to jsou všechno věci, kde je potřeba se domluvit. Takže nějakým způsobem. Ale je to asi dlouhodobá investice, je to dlouhodobý. Takže ano, mám právě equity, nebyla to úplně z těch věcí, které bych řekl, že jsou úspěšný. A myslím si, že se to v současné době, kdybych to ocenil a valuoval, tak vlastně jsem ve velkém zisku. Ta jako investice nebyla špatná. Ale v těchto věcech chcete být i trošičku právě angažovanější, chcete mít nějaký větší přínos nějakou a tam si myslím, že by se dalo dělat mnohem víc a je to trošku na tom lidském faktoru, kde to drhne. Takže to jsou všechno věci, které je potřeba tady posuzovat. Mm. A můžete teda našim posluchačům ještě prozradit, do čeho všeho investuje Petr Šimčák, jak vypadá jeho osobní portfolio investiční? Takže jsem začal od toho komínu. Ten komín je možná těžší, než by bylo žádoucí. Vy máte finanční plán? Mám finanční plán. A sestavil jste si ho sám? Nebo? Ne, nechal jsem si ho sestavit, nechal jsem si poradit. Nejsem si úplně jistý, že ho perfektně dodržuju, takže jsem poměrně komfortní s tím, že významnou část příjmů mám v režimu pravidelných investic do akciových fondů. To je bod jedna. A tam se kumuluje nějaký objem majetku pro nás, pro rodinu, pro děti, prostě klasika. Žádná. A kolik tak měsíčně odkládáte? Hodně. Já bych řekl tak 30% platu. Já jsem chtěl v absolutní částce, teď už se to nedozvím. ale je to dost peněz. A myslím si, že to je úplně základ a důležitý. A s tím jsem spokojený, možná to budu trošku přeskupovat, ale to jsou jenom detaily.
A máte s tím nějaký cíl? Nebo je tam, nebo to máte na nekonečno? Je to mentálně, je to nekonečný investiční horizont. Takže děti, až si budou chtít pořizovat nemovitost, vstoupit do života, tak prostě budou mít našetřeno to, co potřebují. Jenom třeba, aby si dneska vzali hypotéku, že jo? Potřebuje milion. Kde to chcete v 25 vzít jako vlastních úspor. Takže tam si myslím, že to je takový trošku základ toho běžného chování finančně zodpovědného. A máte tvora. Nějaké konkrétní typy? Jo, takhle. Ať je to trošku exkluzivní. A co se týče těch akcí, samozřejmě. Já nemyslím třeba akcí ČES, ale třeba ty fondy, tak vy asi musíte být věrný Amundi, nebo máte dovoleno investovat i do jiných fondů? Mám dovoleno i do jiných fondů, mám obyčejné věci, to znamená US Fund, European Equity, Emerging Market Equity, trošku jsem si zaspekuloval na Russia Equity před časem, takže mám relativně velký podíl v ruských akcích. Od cizích správců mám Templeton Frontier Markets, tam mě zajímal ten segment, který jsme vlastně v Pioneeru třeba nepokrývali úplně ty okrajové trhy. Takže spíš je to takováhle jako riskantnější část portfolia. Mám hrozně málo dluhopisů, prakticky žádný dluhopisy, nejsem dluhopisový investor. Nedávno jsem si koupil strategic bond, kdy mě oslovil výnos 7% per annum do splatnosti jako uložení peněz, trošku spíš jako spekulace. Ale to je malinká část portfolia, většina je vlastně cash, je opravdu peníze, které čekají na nějaké nákupní příležitosti, takže ty teď přichází, takže já třeba teď se nám sloučily databáze ve firmě, sloučili jsme jak Pioneer, tak Amundi věci, takže pro mě třeba fond peněžního trhu je dneska zajímavější alternativa než ten spořák nebo než ta cash a myslím si, že budu dokupovat teď nějaké akciové věci typu First Eagle, typu Silver Age, nějaký tematický. Všechny investice, které já se dneska snažím uchopit jako akciové, tak mají globální charakter, protože věřím na tu diverzifikaci a můžou mít trošku spekulativní charakter v těch satelitech, kde třeba jsem si řekl, ty ruské akcie vyklesaly dost, takže si to koupím po tom poklesu, ale to musíte mít ty satelitky. Ale obchodujete teda fondy a ETF, nebo i konkrétní fondy, akcie? Fondy a indexy do konkrétních akcí se teprve chystám. Mm-hmm. A láká mě to. A fondy nakupujete přes koho? Přes nás, normálně naše. Přes platformu. No. A konkrétně akcie budete nakupovat přes koho? To si asi budu muset otevřít nějakou obchodní platformu, nějakou onlineovou, to je dneska bez problémů, si můžete otevřít kdekoliv. Takže tam bude pro mě asi důležitý trošku poplatková struktura, onlineová struktura, trošku finanční stabilita. Hodně lidí používá Interactive Brokers v Americe. Rozhodně to je jedna z platform, o které bych uvažoval. A z čeho vy to vlastně dokupujete? Vy máte teda nějaký peníze na peněžním trhu nebo na spořícím účtu? Vy jste říkal, že do akcí pravidelně dáváte, takže pak máte ještě nějaký cash, spořáku, přesně, na kterým tak. Sedíte a přepošlete. Kde máte spořící účet? V Unicredit bance. A to jste musel mít, nebo ne. Vám to, takže vám vyhovuje. Takže máte hlavní účet u Unicredit, běžný i spořící? Je to moje banka, no, tu využívám. Jakou mají rukovou sazbu teďka na spořícím účtu? Mizernou. Skoro nic. A máte jenom Unicredit, nebo máte i jiné účty? A já myslím, že ještě bankuju nějaké transakce, nějaké drobnosti přes Raiffeisen banku. Já jsem si před hodně dlouhou dobou bral hypotéku na jeden pražský byt, kde jsem tady vlastně bydlel. Když jsem přišel do Pioneeru, tak jsem si vlastně kupoval byt v Praze, abych nemusel přespávat nikde. Tak to jsem řešil hypotéku přes Raiffku, takže tam mám nějaký bankovní transakce. A to už ji nemáte? A tam ještě něco běží, ale nepoužívám to jako základní věc. A v podobném režimu ještě využívám i Equabanku. Tam je to taky takový příjemný. Takže mám takhle ty tři. Ale ta hlavní banka je Unicredit banka. Hlavní banka je ale Unicredit. Ale jako já bych řekl, není to... Pro mě banka je dneska transakční záležitost. A řekněme transakce karty, hypotéky, to je jediné, co mě zajímá od banky. Vlastně já nic jiného po bance nepotřebuju. Já po bance nepotřebuju úrok, výnos,
nic. Jako, mm-hmm. Takže ani nevím, jestli tam nějaký úrok je, protože vím, že není. Jako, mm-hmm. Že to není. Takže máte teda účet tady u těch bank, pak máte teda ty akcie, které nakupujete mm-hmm. přes Amundi, plánujete nakupovat akcie konkrétní u nějakého obchodníka. Dělali. Takže vážení posluchači, pokud by někdo věděl o nějaké dobré platformě, můžete Petrovi napsat třeba na LinkedInu. A máme ještě něco teda v portfoliu? Vy jste říkal, dluhopisy nemáme žádný, nějaký nemovitosti? Nemovitosti, jako jo. A máte nemovitostní fondy dneska oblíbený, ne. Nebo konkrétní nemovitosti? Nemám nemovitostní fondy, mám nemoc nemovitosti v principu je to bydlení, je to nějaká záležitost tím, že jsem i tady v Praze bydlel, tak mi něco zůstalo, takže je to nějaká taková úplně obyčejná nemovitostní záležitost. Nejsem vlastníkem žádného nájemního bytového domu nebo nějakých prostor. Je fakt, že v rámci té školy, v rámci té private equity, to je vlastně ta entita, tam jako hlavní aktivum je ta budova. Řekněme, ta budova, ve které to sídlí, takže to bych mohl říct, že mám taky asi v nemovitostech, i když to tak úplně nevnímám. Mm-hmm. A máme ještě něco? Asi už ne, už je toho dost. Není tam nic. Ne. Budu to, takhle, co, nebudu asi v tomhle úplně konkrétní, ale rozhodně jsem dospěl do fáze různými vývojovými cykly, že mám pocit, že těch produktů mám hodně. Mm-hmm. A já si myslím, že si jsem dneska schopen vystačit s jedním, dvěma fondy. Který vám pokryje nějakou tu... Který mě pokryje celou tu strategii. Takže v konečné fázi to skončí, že ty fondy budou mít možná 4, ale maximálně. Nechci. Takže to není určitě o počtu fondů. To ani náhodou. Vemte to tak, že když si koupíte globální fond, tak máte už diverzifikovaný portfolio. Takže vy můžete mít jeden fond a můžete tam dát stovky tisíc, jednotky milionů, desítky milionů a jako všechno ten fond v klidu pokryje. To je zase jenom o té psychologii, protože vlastně my nejdeme pod povrch, my jdeme jenom, takže fond, jeden cenný papír, jeden ISIN. Takže jsou lidi, kteří si koupí 12-15 akcí a mají diverzifikovaný portfolio a mají, ale nekoupí si jeden fond. A přitom v tom fondu mají 50-60 akcí. Jo, takže kdybychom byli schopni v tom fondu dát do výpisu to, čemu se říká look through report, tak najednou dáte klientovi si koupit dluhopisový fond Strategic Income a dostal by výpis, tak dostane 1200 dluhopisů. Nikdy si to nekoupíte takových. Ale když si koupíte jeden fond, tak ve vás vibruje, když tam dáte 10 milionů, 20 milionů, to nemůžu dát do jednoho fondu. Přitom je to pořád retailová záležitost. Ten fond má miliardu dolarů a tam není kreditní riziko. Že jo? Ve fondu vám nehrozí, že o peníze přijdete bankrotem. Mm-hmm. Ten fond nemůže zbankrotovat, on nemá žádný dluhy. Ten fond je jedna ku jedné, aktiva, pasiva. Ty pasiva jsou zdroje a to jsou všechno majetek podílníků. A ty aktiva jsou cenné papíry. Takže tam je nulová páka, nulový riziko bankrotu. Odděleno od investiční společnosti. Fondy nejsou pojištěny. Fondem pojištění vkladu. Proč? Protože není co pojišťovat. Někteří lidi říkají, to není pojištěný. No, to je spíš ta výhoda, ne? Že to není pojištěný, tam není to riziko. Takže jako v klidu by člověk si vystačil s jedním fondem. Mm-hmm. Úplně v pohodě. Petře, mám na vás poslední otázku. Musíte ještě pracovat? Musím, Michale. Ale řekl bych, že i chci. Že... A máte ve finančním plánu nějaký cílový horizont, kdy se to protne, že už nebudete muset? Že bych do té práce chodil jenom pro radost a ne pro peníze. A nemám to ve finančním plánu a je to chyba, měl bych mít. Je to komplexnější, složitější otázka. Jako já si myslím, že ta práce je součást života, takže jsem to nikdy vlastně takhle jako neřešil, kolik musí mít peněz na to, abych už nemusel pracovat. Tak nějak s tím, že si to člověk nepřipouští. Mým cílem není našetřit tolik peněz, abych přestal pracovat, tudíž jsem to nikdy neřešil. Takže na to nejsem úplně připraven, na tu otázku, abych jako odpověděl, jo, tak ještě 2 roky a pak už ne, tak to nevím, fakt nevím. Ale práce vás baví pořád. Jo, baví. Jste do ní zapálený. Petře, já si myslím, že to bylo, že jsme toho probrali poměrně hodně. Já ještě moc jednou děkuju za to, že jste přijal pozvání do našeho pořadu. Já děkuju za pozvání. A já doufám, že třeba za 5 nebo 10 let tak se u mikrofonu potkáme třeba znovu a můžeme si zrekapitulovat to další období vašeho života. Díky moc. Super, děkuju, mějte se.